Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po měsíci předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej, přeju ti, ať se ti u nás tady líbí, jako obvykle. Tak hezký večer tobě i posluchačům a těším se na dnešní pořád i na vaše dotazy a na naší diskuzi společnou. Tak v první řadě, v Paříži se konala předminulé pondělí, se konala ta schůzka. Já jsem předpokládal, že tam budou jednat o tom, že by se mělo přestat válčit a začít jednat na té Ukrajině, kde umírají 10 000 mladých lidí. Ale opak byl pravdou, protože Macron s tím přišel, potom byl tady i u nás, že je potřeba, aby se vysílali vojáci NATO, to znamená i čeští vojáci, na Ukrajinu, do té války. A on o tom mluvil i jejich prezident Petr Pavel, mluvil o tom k náčelní generálního štábu, takže hnutí pětikoalice už se oznámili, že budou jednat ve sněmovně o tom, zdali vyslat nebo nevyslat vojáky na Ukrajinu. A tak jsem se dočetl, že jediný, kdo jako jeden muž byl proti tomu, aby se o tom vůbec jednalo, jste byl SPD. To znamená, že i někdo z ANO by tam posílal vojáky? No, tak je to tak. Ostatně, když i posluchači možná někteří slyšeli teď o víkendu vystoupení nového místopředsedy hnutí ANO, poslance Roberta Králíčka. Já vůbec neznám. Je to nový místopředseda ANO, který byl zvolen teďka, je to 14 dní zpátky. A ten jasně v televizi CNN Prima řekl, že hnutí ANO bude diskutovat o vyslání českých vojáků na Ukrajinu. To znamená, to je samozřejmě potřeba tohleto si zdůraznit, jakým způsobem hnutí ANO má v tomto názor. Takže je skutečně pravdou to, co psali média, že hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu, které je... To znamená, že všichni poslanci byli proti tomu z SPD. Ani jeden nebyl, no, jasně. Se nezdržel a nebyl pro. No, takže my jsme jediní v parlamentu, kteří zásadně odmítáme vysílání našich vojáků na Ukrajinu. A je potřeba si to přesně říct takhle, jak to je. Je to přesně tak, jak říkáš. A teďka už za 3 měsíce jsou volby do Evropského parlamentu a je potřeba si říci, že samozřejmě volba hnutí ANO a volba pětikoalice znamená vysílání vojáků na Ukrajinu, chtějí o tom diskutovat. My máme zásadně postoj proti a ten důvod našeho postoje je úplně jednoduchý. My nechceme, aby Česká republika byla zatažená do války proti Rusku. Navíc je to válka, která není ani na území, ani NATO, ani členské země Evropské unie. A my chceme prostě mírová jednání, my chceme mír a nechceme válku a bídu, chceme mír a normální životy. A je to prostě tak, je potřeba si to už přiznat, kdo jak je, protože samozřejmě pár lidí mi napsalo, že proč prý kritizujeme hnutí ANO, když bychom měli spolupracovat. Tak za A to není kritika, když řeknete pravdivě okomentujete jejich pravdivý postoj, který oni sami řekli, tak je to spíš otázka na Babiše, na Andreje Babiše. Konstatování faktu. No přesně, proč oni to prosazujou. A my prostě žádnou válku nechceme tady. My nechceme vůbec, aby jsme byli zataženi do války. My vůbec nechceme, aby vojáci členských zemí NATO bojovali na území Ukrajiny. Samozřejmě bylo to teda samozřejmě velmi šokující přiznání polského ministra zahraničí Sikorského, který řekl, že už tam vojáci NATO jsou na Ukrajině. Je to úplně šílený, Fialová vláda o tom samozřejmě ví a předpokládám, že o tom ví Andrej Babiš a já prostě s tímhletím vůbec nemůžu souhlasit. To znamená, volba SPD rovná se volba míru. No a samozřejmě volba jiných stran, řekněme si na rovinu, a jsou to jejich vlastní vyjádření, to jsou, jedná se zatahování České republiky do války. A je důležité nenechat se zmást tím, co říká Andrej Babiš, protože on na jednu stranu říká míra, mírová jednání. To znamená, opakuje to, co já už jsem říkal před rokem a už jsme to před rokem měli v našich tištěných materiálech, všude jsme to říkali. A byli probírali jsme to pořád. Probírali jsme to už před rokem. A ano, i teď po celou dobu hlasuje ve sněmovně a prosazuje a hlasují proto pro vysílání zbraní na Ukrajinu.
Pozor, po celou dobu, takže my jsme jediný SPD je i proti posílání zbraní na Ukrajinu, pozor. Takže my ten postoj máme konzistentní, ale je to zásadní rozdíl. Z mého pohledu je to zásadní rozdíl mezi hnutím ANO a SPD a samozřejmě pětikoalicí, kteří prostě v tomto zastávají stejné stanovisko. No a já si myslím, že to, co tady říkáme, ne válce a chceme mír, tak to si myslím, že je zásadní téma pro volby do Evropského parlamentu, přestože se to zdánlivě říkáme Evropský parlament a vždyť podívejte se, co říká Macron. A je to kamarád Andreje Babiše, vždyť Andrej Babiš se mnohokrát říkal, že je to kamarád, lítá tam zatím, mnohokrát říká, že je to kamarád a jeho kamarád prosazuje zatažení samozřejmě České republiky do války, jsou spolu i ve stejné evropské frakci v Evropském parlamentu, to je frakce Renew se jmenuje. Takže ty postoje jsou samozřejmě pochopitelné, logické, ale já s nima zásadně nesouhlasím, takže je potřeba se nechat obalamutit tím, že na jednu stranu říká Andrej Babiš mírová jednání, to znamená, začal říkat to, co my už říkáme rok, na druhou stranu jsou pro vysílání vojáků na Ukrajinu a chtějí o tom diskutovat, to znamená, pozor, opravdu pozor na to, tady to vidění máme prostě úplně jiné, jo, a já prostě se války bojím a já nechci, aby jsme byli zataženi do války. To prostě není naše válka. Mě žádný tady zbrojní zakázky amerických firm vůbec nezajímají, nezajímají ani nás v SPD. My chceme tady prostě míra, normální životy a ideální by bylo prostě, my prosazujeme neutralitu po vzoru Rakouska a nemíchat se do těch prostě válek. A doufám, že se stane prezidentem Donald Trump, který prostě opakovaně říkal, že když se stane prezidentem, teď to řekl naposled nedávno znova, že když se stane prezidentem, tak ani halí z Ukrajině a prostě tu válku končí. Tak teďka jsem se dozvěděl nedávno před dvěma dny, že se tady koncipuje nějaké sdružení žen a matek České republiky, které prohlašují, my své syny do války posílat nebudeme. Já si myslím, že takovéto hnutí by mělo být podpořeno všemi stranami, které nechtějí válku. To znamená v tomhle parlamentu jedině SPD. No. To znamená, a protože jsou to ženy, tak bych byl rád, kdyby se poslankyně SPD k tomu připojili a byli třeba takovými tvářemi tohohle toho tyhle té iniciativy. Tak. Protože když jsem se bavil o tom, proč to vzniklo, tak přeci ty ženy mají děti, já mám vnuky v braném věku, okolo 30, no a ty by tam rukovali hned, takže já tu válku taky nechci, já nechci přijít o vnuky, já nechci přijít o děti. Je to přesně tam, je nějaký geopolitický souboje mezi USA a Ruskem, upřímně mě to vůbec nezajímá. Jo, já žiju v České republice, mám tady rodinu a bydlíme tady a chceme tady mír a To prostě my tohleto absolutně do toho nechceme být zatažený, takže doufám, že SPD bude ve vládě po dalších volbách a že prostě strany, které podporují zatahování České republiky do vlády do války, tak samozřejmě, že tu vládu prostě nebudou moci bez SPD sestavit. A to by byl ideální. No jasně, no a pak, když budeme SPD ve vládě, tak tohleto prostě nedovolíme. A co se týče té iniciativy, no tak samozřejmě, my jsme tváří, jako naše poslankyně jsou v prvé řadě tváří SPD, který to ale prosazuje přesně tohleto. Tak je otázku, jestli mají být tváří ještě někoho dalšího. To není žádná politická strana, to je sdružení matek, které jsou boje o své děti. Já jsem to, když to dořeknu, já proti tomu nic nemám, ale ono to spíš bývá naopak, že vznikají tyhle ty sdružení občanský a oni nechtějí to politizovat. Jo, oni se nechtějí spojovat s nějakou politickou stranou, což chápu, a chtějí vlastně oslovit tím všechny politické strany, aby třeba upravili své názory. To znamená, my samozřejmě, když bude mít dokoliv zájem, aby SPD třeba se stalo tváří, nebo bychom to veřejně podpořili, tak určitě v těchto věcech, v těch dobrých věcech, které my prosazujeme, tak samozřejmě jsem pro. Jo, jenom říkám tu otázku, aby druhá strana měla zájem, protože mají třeba jiné záměry, které jsou stejné jako my, ale třeba to nechtějí politizovat spojovat se s jednou stranou. Oni se nechtějí spojovat s žádnou stranou. No, tak o tom to je. Oni chtějí oslovit všechny ženy ve sněmovně, v senátu, veřejně známé, aby to mělo váhu,
že ženy, matky odmítají posílat své syny, určitě, ale i dcery podle branného zákonu na smrt. Určitě, určitě, já s tím jednou můžu souhlasit a určitě my už teď můžu říct, že to určitě podporujeme a podpoříme. To je v každém případě. A vůbec, je to zatím ve stádiu vzniku, jo? No, já vůbec nechápu, jak někdo může vůbec prosazovat zatažení České ruky do války, bez tuhle tu válku, teď jako nejvíc na to doplatíme my tady ve střední Evropě, prostě to je prostě hrozný a já tady nechci žádnou třetí světovou válku. No právě a navíc, pokud si dobře pamatuju už před časem, když Ruská federace označovala největší nepřátelsky naladěné země vůči Ruské federaci na světě, tak první jsou samozřejmě Spojené státy, které to všechno tohle iniciujou, ale na druhém místě byla Česká republika díky pětikoaliční vládě. A teď si vem, Slovensko na rozdíl od Čechů mělo rozum, mělo svědomí a zvolilo si prezidenta, premiéra a doufám, že zvolí i prezidenta, který bude zásadně proti tomu, aby se Slovensko jakkoliv zapojovalo do války. A co říkáš na to, že naše vláda od rozdělení Československa poprvé odmítla sejít se slovenskou vládou a jednat. Úplně poprvé od rozdělení v roce 92. Tak je to samozřejmě špatně. Já ještě jenom řeknu, ještě jenom doplním, že ten postoj v určitý Ukrajině, že to už daleka není postoj jenom SPD, my ho máme konzistentní, ale připomínu taky slova papeže Františka, který vyzývá Ukrajinu k odvaze vyvěsit bílou vlajku, protože podle papeže konflikt se pro něj dlouhodobě vyvíjí nepříznivě a v této souvislosti mimochodem tohleto vyjádření ocitovala agentura Reuters, světová agentura, tak papež hovoří dokonce o porážce. Jo, takže takový je samozřejmě pravý obrázek té situace na Ukrajině a nikoli v ten, které nám prezentuje vládní pětikoalice, ale jak vidíme i Andrej Babiš a hnutí ANO a veřejnoprávní média a některá další provládní média typu Seznam zprávy a tak dále. To znamená, je potřeba opravdu se na to podívat zcela pragmaticky a já vítám postoj většiny občanů České republiky, protože když jsem viděl asi je to týden starý průzkum a je to renovovaná agentura, teď to nemám u sebe, ta, kterou často vidíme, kdy většina Čechů tak by chtěla ukončení války i za cenu, že Ukrajina ztratí část území. A já jsem rád, že Češi prostě většina Čechů tu válku nechce. A jak víme, tak už průzkum z loňského listopadu, který odvysílala překvapivě ČT24, takže už to musela být echt pravda. Když teda už museli něco takového odvysílat, tak odvysílal už loňový listopad průzkum, že většina českých občanů nechce posílání zbraní na Ukrajinu. To znamená, já jsem rád a jediný SPD hájí ten postoj většiny občanů v této věci a já si myslím, že je důležité, aby to zaznívalo, protože jako to, aby jsme nebyli ve válce, to je snad dneska nejdůležitější věc. Ano. Protože co budeme mít z peněz, z nějakých platů, z nějakého, já nevím, z auta, nebo já nevím, z nějakých, chci říct, materiálních věcí, které třeba mají různý lidé, máme různé věci, nebo co z toho všechno bude. Vlastně z toho, že budete mít nový kalhoty a já nevím, nový sako, nebo já omlouvám se, nějak obrazně to říkám, novou televizi, když tady bude válka, všechno přijde vníveč, to je přeci, takže jako to, aby jsme byli v míru a nezatahoval někdo do války, je to zásadní postoj. A znovu zdůrazňuju, že není vůbec potřeba zatáhnout do války, sousední Rakousko je neutrální zemí a my to dlouhodobě prosazujeme, že by to byly ideály pro Českou republiku. Tak zaprvé včera jsem tady měl horkého kandidáta na prezidenta Slovenské republiky, pana doktora Štefana Harabína. Taky tam měli jsme tuto otázku od posluchače a on to vysvětloval velice zajímavým způsobem. Papež František není lidumil. Papež František je globalista a zednář. A on vidí, protože to není hloupý člověk, tak on vidí, že ta Ukrajina tu válku prohrává, že ji nemůže vyhrát. A protože teze této speciální operace, jak to nazývají Rusové, byly, že budou celé území Ukrajiny denacifikovat a demilitarizovat,
Takže papiš se snaží, aby teďka jednali, dokud ještě mají území nějaká, ty Ukrajinci, aby tam mohla být takový ten ostrůvek Bandersztánu. Takže takhle je druhý výklad toho, co říkal Štěpán Harabin. Ale zeptám se ještě na druhou stranu. Tomio, tady dneska jsem čet, jak řetězce zase říkají, že se jim neustále snižují tržby, lidi málo kupujou. My to vidíme sami, že nám lidi píšou, že by nám rádi přispěli, protože ale nemají. Jo, takže proč my fialovou vládou, tak zeptám se jinak, existuje vůbec nějaký legální, legitimní postup, jak se této pětikolokové vlády zbavit, protože každým dnem dělá pro republiku dlouhotrvající negativní ty záležitosti? Tak v podstatě my o tom mluvíme tady po celé volební období a ono to ubíhá tak rychle, že už příští rok jsou volby. A no, takže samozřejmě vzhledem k tomu, že příští rok jsou volby, tak já jsem opakovaně, jsme svolávali demonstrace, snažíme se ve sněmovně prostě vyvolávat nedůvěru, snažíme se samozřejmě vytvářet maximální možný politický tlak. No a mezi tím samozřejmě se tam nám tady přiblížil volby do Evropského parlamentu, které budou v první polovině června, to už je za 3 měsíce, a příští rok už jsou volby do sněmovny. Pak jsou ještě samozřejmě krajské a senátní volby, které budou v září. Takže samozřejmě teďka, protože se blížíme už do celostátních voleb, tak samozřejmě tou jedinou reálnou a samozřejmě jasnou možností je, abychom investovali veškerou svoji energii, sílu, samozřejmě finanční možnosti, my jako strana, ale občané hlavně tu energii, sílu na toho vysvětlování vlastně občanům, aby přišli k těm volbám do Evropského parlamentu, to je v první řadě, že to není dneska o Evropském parlamentu, je to o něm taky, to je ta migrace, Green Deal, migrační pakt, to je, to už jste tady probírali, cenzura, samozřejmě ztráta VHO, mimo jiné. Jasně, ztráta práva veta pro Českou republiku, což prosazují strany Fialovy pětikoalice a prezident Pavel, to je úplně otřesný, to je normálně vlastně zrada. A vlastně, ale na druhou stranu je to referendum o Fialově vládě. A to je klíčový. Že přesně jak říká premiér Fiala z ODS, když to teď to potvrdil, to, co já říkám celou dobu, že on zpochybňuje průzkumy, co jiného taky má říkat, ano, ale řekl, že jediným průzkumem budou volby. Takže tak na tuto otázku musíme všichni odpovědět. Volby ano, tak jsou za 3 měsíce, takže přijďme všichni k volbám. A prosím, to není vůbec dneska už jenom o Evropském parlamentu, je to referendum o Fialově vládní pětikoalici. A když Fialova vláda, když SPD bude velmi úspěšné a získáme prostě dostatečný počet mandátů a zároveň samozřejmě Fialova pětikoalice bude mít pod polovinu europoslanců, no tak to vám řeknu, že je zcela zásadní, protože já vím, jak to funguje ve sněmovně, jaká je tam atmosféra, jak tam ta koalice jedná, ta vládní pětikoalice, tak vám řeknu, že je to v podstatě jediná možnost, jak co nejrychleji zamávat tou vládou. To znamená, že Fialova pětikoalice prohraje, jak se to říká, teďka jsem zapomněl, prohraje ne na budku, ne na dřeň, prostě prohraje na hlavu, takhle se to říká. Že, jak se to říká, prohraje na hlavu. Že bude poražena na hlavu. Poražena na hlavu, ano. Že bude poražena na hlavu v těch volbách do Evropského parlamentu. Takže teď, protože znova opakuji, protože volby jsou za 3 měsíce, ty celostátní, tím pádem je to referendum o Fialové vládě, jinými slovy, tak nemá v podstatě smysl už vyvíjet jiné než volební aktivity, tak, abychom co nejvíc lidí jim společně vysvětlili, a chci o to poprosit i posluchače, že by měli přijít k volbám a vyjádřit se proti Fialově vládní pětikoalici. A samozřejmě vzhledem k tomu, o čem tady hovoříme, tak je to o tom, jestli Česká republika bude zatahována do války nebo ne. Na jedné straně jediné stojí hnutí SPD, stojí jako jediné proti zatahování České republiky do války, pětikoalice a hnutí ANO, konkrétně v tomto případě.
tak mají ten názor stejný, stejně jako když hnutí ANO hlasovalo pro přítomnost cizích vojsk v České republice, americký základy, na to hlasování z loňska všichni pamatujeme, že jo, pamatujete, stejně jako vždycky hlasovali pro posílání zbraní na Ukrajinu, takže hnutí SPD konzistentně prostě za mír a pak už to mají voliči ve svých rukou, aby to rozhodli. Já samozřejmě se toho děsím, protože jestli hnutí ANO to vyhraje takovým stylem, že vlastně že potom by třeba získali nějakou většinu, tak to samozřejmě je velmi špatně, protože při těch názorech to, protože je to prostě pro unijní strana, je to strana, která podporuje vlastně podporuje NATO, podporuje tyhle ty věci, tak samozřejmě ten výsledek bude jasný pro Českou republiku. Ano, v sociální oblasti a podobně tam máme shodu, aby naši slušní občané měli více peněz. To v každém případě, tam je shoda s nutím, ano, že jo, tam si myslím, že ta debata je jako velice ve shodě, ale v té zahraniční politice tam se zásadně hnutí ano a SPD rozcházíme a jako prostě můžou to rozhodnout až volby, kdy hnutí ano bude kdy prostě samo nemůže sestavit vládu a bude muset jít buď jednat s ODSkou nebo s SPD. No a samozřejmě my samozřejmě budeme trvat na tom, že prostě Česká republika nebude zatahovat do války v rámci případných koaličních jednání. To znamená, myslím, že ty karty jsou rozložené úplně jasně. Jo, a teď je to už jenom o občanech, o voličích, jakou mají teda o tomhletom představu. A pak samozřejmě už jako těžko si stěžovat. Teď máme možnost jít prostě v volbách a vyjádřit se. To bylo jenom, že podle teďka nedávno ten agentura Kantar vydala ten průzkum veřejného mínění, preferencí a já jsem tam koukal za prvé takové ty pidi strany, které se tam prsí, že budou kandidovat do Evropského parlamentu, ty tam ani nebyly, protože mají nulové preference. Ano. Ale co mě zarazilo? Zarazilo mě, že KSČM má asi 2,5%. 2,5%, ano. A přitom kandiduje ve spojení, paní Konečná, ve spojení s dalšími nezávislými nebo opačnými nebo jinými subjekty. Nemůže se stát, a já z toho mám strach, abych se ti přiznal, že zase propadnou hlasy, které dostanou a nebudou mít 5%. A zase na tom vydělají ty, kteří, kdyby vyhrálo volby SPD, bylo by to dobré, dostali byste víc mandátů, ale nepropadnou ty hlasy zase pětikolce. Tak, a to je v podstatě zásadní debata. Mimochodem, my nezapomeneme na tu otázku na to Slovensko, kterou si mi dal v úvodu, ale teď si dal úplně zásadní otázku. To je v podstatě nejzásadnější mírná válka, to je samozřejmě to nejdůležitější. Ano. A teď, když se vrátíme trošku blíž do politiky ještě, konkrétně k těm preferencím, no je to zásadní, co jsi řekl. Podívejte se, to není už o Okamurovi, o Kapalovi a o tom, jestli máme rádi paní Konečnou s KSČM nebo nemáme rádi. Prostě renovované průzkumy jasně ukazují, vy jste teďka víkend, že KSČM... Kantar, jestli se nebude. Kantar, že KSČM, potažmo rovná se paní Konečná, že mají 2,5%. Já za to nemůžu, ty za to taky nemůžeš, je to prostě objektivní fakt, který je konstatován. Aha. To znamená, že když to vidí, a je 3 měsíce před volbama do Evropského parlamentu, to znamená ty hlasy 2,5% znamená, že hlasy propadnou. A přepočítají se i Fialovy vládní pětikoalici. Tady je vidět, že musím teda, mám na jednu stranu, je to dobrá zpráva z hlediska voličů, teď nemluvím o KSČM, protože je vidět, že voliči si uvědomili občané, že nechtějí, aby propadly hlasy. Proto vlastně, když vidí, že KSČM nemá dlouhodobě přes 5%, ani se tomu neblíží, tak vlastně se přelily hlasy k dalším opozičním stranám. No tak my jsme tam jen 2 strany. Takže z toho průzkumu máme pořád plus minus stejně, ale na základě tohoto posledního velkého průzkumu vlastně SPD by narostl počet mandátů z 20 na 22, kdyby byly volby do sněmovny, takže preference držíme, samozřejmě bych si představoval nárůst. Na druhou stranu ještě tam nebyla započtena Trikolora, která třeba podle toho průzkumu, protože tam byly strany jenom asi do 2%, tak určitě třeba to procento má nebo takhle, ale s kterou my kandidujeme teďka, že jo, samozřejmě společně pro letošní volby, ve všech volbách pro letošek, tak
chci jenom říct, že skutečně tady je jasné, že ty hlasy propadnou. A to je obrovský nebezpečí, proto nemá, samozřejmě, já si vážím všech voličů, to je jasné, a teď bych chtěl opravdu pokorně nabídnout voličům KSČM alternativu, pokorně to chci nabídnout všem voličům KSČM alternativu ve formě volby SPD, protože my máme jasné preference 9,5, 10, 10,5, 11, jak kde, osciluje nám to mezi 9% a 12%, a to znamená, naše hlasy 100% nepropadnou, zvláště v té zahraniční politice si myslím, že ty programy jsou velmi podobné a musím říct, že se vás chtěl poprosit, požádat a taky zdali byste to třeba o tom hovořili se svým okolím, protože pakliže má nějaká strana 2,5% a ty 2,5% měla i ta Socdem, což je vlastně nástupnická strana sociální demokracie, tak to znamená, že ty hlasy propadnou. No a už to známe z voleb 2021 do sněmovny, což byla katastrofa, protože 1 000 000 hlasů propadlo, oni se přepočítali Fialově vládní pětikoalici a teď vidíme ten katastrofální výsledek. Ano. To znamená, prostě, jako já za to nemůžu, že má KSČM 2,5% a Socdem, že má 2,5%, tak jako Socdem je pro unijní strana, že jo, ty hlasovali vždycky pro, ty podporujou. Ano. Oni mají dokonce, teď to možná ani nevíš, ale oni mají v dlouhodobém programu výloženě napsáno podpora NVO. No, jasně, no to tam, ano. ČSSD, ten tehdejší. No, no to už měli, ano. No a oni podporují přijetí eura, podporují federalizaci Evropy. Zánik České republiky, podporují Ukrajinu, všechno. Takže to je jako o Socdem, o sociální demokracii, si myslím, že ani tady nemusíme hovořit, protože ten program je prostě, to se rovná programu pětikoalice. Ale co se týče KSČM, tak je to samozřejmě, tak jako ta debata je skutečně vážná, protože jakoby není to nic osobního. Já jsem žádný průzkumy nevytvářel, takže já na to nemám vliv. Ale pakliže opakovaně ta KSČM kleslo až takhle na 2,5%, znamená, že ty hlasy propadnou. Proto jsem chtěl poprosit, prosím, musíme ukončit Fialovu vládní pětikoalici. Tím pádem prosím, já opravdu se vší pokorou prostě chceme nabídnout alternativu voličům KSČM, aby volili SPD. My prostě držíme ten program jasně v té zahraniční politice a chceme prostě, aby Česká republika, mimochodem, my jsme v podstatě jedinou kritickou stranou vůči NATO v poslanecké sněmovně. Říkáme, že je potřeba připravit alternativu a cílem by měl být neutrální stát typu Rakouska. Teď ta alternativa připravená není, takže bychom se ocitli samozřejmě úplně ve váku. To je to, co chtěl naznačit minulý vystoupení náš lídr Petr Mách a to už jsme vysvětlovali i tady. Ale prostě ty hlasy propadní konečnou propadnou. A já vám řeknu, že ten průzkum hovoří jasně, že z toho mám až mrazení, teda musím říct. Až z toho mám mrazení normálně. Teď to, jo, protože jako prostě cílem musí být ukončit tu Fialovu vládu. To je prostě problém. Lidi, kteří volili ty bídi strany v roce 21 a byli to i naši posluchači, tak říkali, já jsem volil srdcem, já mám, nebo paní, já mám svědomí čistý, já jsem volila správnou stranu, ale vy jste volili špatný strany. Mluvila o ANS, která měla nepočítatelný Aliance národních sil, která měla nepočítatelné procento, jo. A já se Tomio opravdu obávám a znova říkám, všechno to svinstvo, které se na nás teďka valí, ty vyluxované peněženky, snižování úspor, to všechno jsme si zavinili v roce 21 tím, že jsme povolili tím propadnutím 1 170 000 hlasů vládu této pětikolky. No, tak samozřejmě ty jsi na to upozorňoval jako poměrně vizionářsky, jako celou dobu, jako jeden z mála jste na to na Svobodném rádiu upozorňoval, že ten scénář může nastat. No. Tady teda musím vysoce teda vyhodnotit, byť se starší než já, jako tvojí politickou opravdu vyspělost, protože přesně jak máš zkušenosti, tak si viděl, co může hrozit. No, ale teďka opravdu
Znova už po třetí chci prostě pokorně všechny poprosit. Já vím, že není ten, kdo by se zalíbil všem. Okamura není určitě, určitě nejsem ideál, jo, ale určitě ne pro všechny lidi a prostě vážím si toho, že nás prostě 10% voličů nás prostě pravidelně volí a bojujeme za ten program, ale to je jako samozřejmě, ale teď opravdu mám až mrazení, protože jestli hlas KSČM rovná se propadlý hlas, bohužel, nebo bohu dík, nebo já nevím, jak to pojmenovat, není to nic osobního vůči paní Konečné, ale ty průzkumy hovoří zcela jasně a prosím vás, je to opravdu děsivý scénář, co teďka ještě Fialova koalice chystá, vy to vidíte, teď jsou to další prostě obrovský zbrojní zakázky, další to, zadlužování, proti lidem, pozor, přijetí eura, oni chtějí zatáhnout nás do války proti Rusku. To je strašný. Oni chtějí mobilizaci, jo, oni chtějí prostě posílat. Ten zákon tý mobilizaci, to je taky děs. Oni si do toho přeci dali, do toho návrhu, jak se o něm diskutuje, že děti poslanců a senátorů, že ty nemusí. Ano, to jsou osvobozeni. Ty budou osvobozeni. Jo, to za sami oni, kteří navrhují, budou osvobozeni celý rodiny, ale občany tam pošlou. Ano. To, jako já vám řeknu, to je jako šílený. A takže teď prostě já myslím, že každý měl možnost prostě zabojovat v té politice z každá strana, ale víte, kdyby aspoň byly nějaký, kdyby to bylo aspoň 4,5 třeba to KSČM, nebo takhle, tak si aspoň člověk řekne, nebo někdo si může říct, i třeba ten, kdo řekl bych, méně sleduje politiku, nebo třeba lidi jsou jako zaměstnaní, chápu to, ale 2,5% je jasná věc úplně. 2,5% je jasná, volby jsou za 3 roky. Za 3 měsíce. Ano, volby jsou za 3 měsíce do Evropského parlamentu, to i kdyby pán Bůh prostě obrazil, že nebyl doma, tak ta strana to nedá a ty hlasy propadnou. To znamená, je to tak prostě a teď proto je potřeba, máme opravdu těsně před volbama, teď je potřeba veškerý úsilí prostě konsolidovat proti vládní koalici a za mír a ne válku. A tady prostě to tak je a prostě takže já prostě nechci válku, já mám prostě, já mám syna a prostě jako a tak dále, mám prostě rodinu a to je děsivý. Děsivý, pojďme udělat všechno pro to, aby válka nebyla a je potřeba mít ty europoslance reálně. Teď jsme zase zpátky oklikou u toho Slovenska. Jo, a ještě jednu věc. Ono totiž je taky problém v tom, jo, protože jak víte, oni se trošku sformovali i frakce v Evropském parlamentu. To znamená, tam je problém, v tom jsme o tom mluvili, že hnutí ANO je ve frakci Renew, kde je právě Macron, Macronova strana a další, že jo, a další v podstatě, to je jedna z nejvíce pro bruselských stran a vlastně globalistických vlastně frakcí, který podporují plně válku na Ukrajině a podobně. Takže to je reálný obrázek. Ostatně pro Ukrajinu hlasují europoslanci zvolení za ANO, paní Dlabajová, Charanzová, další. Teďka, jak bylo to usnesení, to ale posluchači určitě zaznamenali, to je 14 dní stará věc, kde se hlasovalo o další finanční podpoře Ukrajině a zasílání zbraní. Jediný europoslanec, který hlasoval proti, byl Ivan David. Pozor. Jediný. Jo, jinak všichni za pěti koalici hlasovali pro další konflikty, pro další vlastně zbraní peněz Ukrajině. 3 europoslanci, ano, z těch 5, oni mají 6 teda, jo, ale paní Maxová odešla do ČSSD a hlasuje samozřejmě jako pro válku, pro všechno, a nebo prostě pro tyhle, ty už není ano, ale hlasuje pro ty globalistické věci. A paní Charanzová s paní Dlabajovou zvolený za hnutí hlasovali pro taky podporu Ukrajině a ty zbylí 3 europoslanci za ANO, ty se zdrželi. A jak tady říkal Ivan David, no, když takže se někdo zdrží, tak v podstatě se ten hlas počítá, jako kdyby žili pro. No jedna věc, ale i to zdržení alibistický, no, to je přeci, to je úplně co jiného, než jako, to tak prostě je. A teď je důležitý, jak hlasovala paní Konečná. Ona totiž nehlasovala vůbec. Ona nehlasovala vůbec. To říkal tady Ivan David, ano. Že se vypla. No, ona nehlasovala vůbec. Ano. Takže to teda vám řeknu, že teda je neuvěřitelný alibismus. Ona nehlasovala vůbec. Jo? Protože ona je ve frakci, která hlasovala pro, no? A to ona si nemohla dovolit a zároveň vůči občanům České republiky, tak to říkám to, co tady vysvětloval Ivan David, no. Tak ten tak radši nehlasovala vůbec. No. Ale teď to přece vypovídá o tom člověku všechno. No a teď se ptám, chceme mít, nebo chcete mít europoslance, který v takto zásadním okamžiku nehlasuje? Co to je za postoje? Proč tam vůbec je? No jasně,
otázka, jestli chceme válku na Ukrajině, posílání zbraní a financovat Ukrajinu a válku, tak europoslanec v klíčovém okamžiku nehlasuje? Jako jo, to přeci je zbytečný potom. To je zbytečný, protože tady přeci má být jasný hlasování anebo, ano nebo ne. Hnutí ano, tady dva europoslanci jsou pro dokonce, jejich tři se zdrží, no tak co to je za tak, takhle zásadní věcech, ale no to je přesně to, že oni ve skutečnosti to podporují, že v tom Bruselu, no, takže to je prostě problém, takže hnutí SPD prostě jediný hlasovalo proti, máme principiální postoj a já si myslím, že a taky naše frakce, přeci jak někdo může být ve frakci, když jsme u paní Konečné s KSČM, sám to řekl, prostě ve frakci, která je prostě opět hlasuje jinak, že jo, než SPD a my jsme prostě, tam je reálně jenom jedna jediná vlastenecká frakce konzervativní, vlastenecko-konzervativní a to je ta frakce ID, Identita a demokracie, kde právě je SPD, kde je s náma Marine Le Pen, kde je s náma Matteo Salvini, AFD a další a Rakouský Svobodný a to je prostě jasná síla a chceme být jednou z nejsilnějších frakcí, všichni posilujou, i naši západní partneři posilujou. A to je potom ta síla, která tomu může zabránit. Takže i z tohoto pohledu vlastně rozčíšit hlasy a ještě dávat hlas, budu konkrétní, paní Konečné, která v klíčovém okamžiku nehlasuje, tak to teda vám řeknu, že no já jsem s tím vrcholně nespokojen, co vám budu říkat, ale není to o nás, o SPD, my prostě hlasujeme jasně. Tak. A je potřeba, abychom posílili, podle mého názoru, v tom usilování o mír. My jsme se taky bavili s Ivanem Davidem o tom, že ano. Ta frakce, teď vypadá to, že bude mít tu blokační menšinu, teď takový volbách, takže hodně moc pomůže, ale... Což ta blokační menšina je 10% poslanců a více, že jo? Což na to jasně vypadá. Jasně tak, na to vypadá. Tak to jsme probírali podrobně s Ivanem, ale já chci jinou věc. O to, že Fialova vláda nás chce zatáhnout do války, svědčí i to, že slovenský premiér Fico jasně řekl, že nepůjde jeden voják slovenské armády na Ukrajinu, že tam nepůjde jediný náboj a na tu válku, že nebudou přispívat. A protože to je v rozporu s tím, co prorazí Fialova vláda, a teďka řeknu jednu věc, Fialová vláda, tedy vláda České republiky, patří k nejzuřivějším podporovatelům války proti Ruské federaci vůbec v Evropské unii. Proto jsme druhý nejdůležitější. A právě kvůli tomu, že Fico je jasně pro mír a pro Slovensko, tak kvůli tomu se přestali Fiala oznámit, že se s nimi nebudou bavit. No, je to samozřejmě obrovská politická chyba, i lidská chyba Fialovy vlády, protože Slovensko je naším prostě nejbližším národem. A my i vzhledem k tomu, že jsme prostě malá země, malý národ, tak my prostě je naším prostě národním zájmem, já jako za SPD jsem o tom přesvědčen, že musíme dobře vycházet se sousedními zeměmi, s kterými máme nějakou historickou blízkost, to zná Polsko, Slovensko, Maďarsko, ale i Rakousko samozřejmě, když už jsme u toho. A měli bychom tam pracovat na těch vztazích, hledat průsečíky, hledat společné zájmy a ty potom společně prosazovat i na evropské úrovni. Je to strašně špatně. Navíc to, co je opravdu velmi neúctivý i vůči Slovákům, že Slováci si ve svobodných demokratických volbách v loni na podzim, to znamená před pár měsíci, zvolili demokraticky ve svobodných volbách svoji politickou reprezentaci. Na základě vítězství v volbách sestavili tam tři strany vládu, to znamená vyhrál prostě Robert Fico. A prosazuje program, za který byl zvolen Slováky. Ano, pozor, to je potřeba zdůraznit. Přesně to, co prosazuje SPD celá léta. Program, kvůli kterému vás vyvolej. Ano. A takže Slováci, náš, dovolím si to říct, bratrský národ v podstatě, když jsme byli v jedné zemi desítky let, tak opravdu, jako můžu mít nějaké výhrady, jako typologicky, že třeba, já vím, že možná píchnu do vosího nízda, ale
přeci jenom, když se třeba čeští občané, studenti nemůžou dostat na vysoké školy a dostávají se tam třeba Slováci. S tím trošku problém mám, musím říct, jo, protože přeci jenom ty vysoké školy financují rodiče našich dětí a je to zdaní našich daní poplatníků a samozřejmě slovenský studentů je tady tolik, že to pak se nedostanou naši studenti. To si myslím, že třeba problém je, ale to není o tom, jestli máme rádi Slováky nebo ne. To je o tom, že mám rád české občany a české rodiny a chci, aby oni mohli studovat, když chtějí, jo. Ale takže jako jsem samozřejmě vidím ty věci samozřejmě v různých oblastech, ale generálně přeci platí to, co jsem říkal, že je to náš nejbližší národ, jo, a s kterým si opravdu rozumíme v podstatě ve všem. Teď já, když jednám se Slovákama i s politickou reprezentací, no tam se nemusíte představovat, tam okamžitě jdete k věci, protože všichni si strašně rozumíme. Máme prostě společný základ, jsme chodili do podobných škol, do všechno, vyrůstali jsme v podstatě ve stejném Československu, takže prostě opravdu můžeme velice rychle řešit naše problémy, velice rychle bez okolku jít k věci. No prostě to je dár v podstatě, že jo, a je to samostatná země a kdyby takovýho partnera mít, že jo, s kterým si rozumíte, a i kdyby ve dvou jenom prosazovat věci a to neskude ještě třeba s nějakou další třetí zemí, tak už to něco znamená. Takže já si myslím, že je to opravdu cílem Fialovy vlády, protože oni jsou tak probruselský, tak prostě hájí zájmy cizí zájmy, ať Berlína, prostě Brusel, Washingtonu, že jim je to prostě jedno. Jo, jim je jedno, co bude s Českou republikou. Oni to tady úplně ničí. A samozřejmě dobrou zprávou je, že poté, co Fialová vláda odejde, doufám, že to bude po příští volbách, tak se ty vztahy zase rychle znormalizujou, doufám, ale v rukou to mají voliči, jakým způsobem rozhodnou ve volbách voliči v České republice, protože samozřejmě ty vztahy běžných Čechů a Slováků se nepřeruší, že jo, protože je tak provázaný, zvlášť u nás na Moravě, že jo, já pocházím ze Zlínského kraje, jak známo po mamince a po babičce, po dědečkovi, tam je tolik smíšených manželství a všichni berou normálně zajet na Slovensko, Slováci do Čech, prostě to je úplně normální věc, nikdo to ani pořád nerozlišuje, že jo, v podstatě je to v pohodě všechno, že jo, a takže tady v tom vidím přímo záměr, teda musím říct, no. takže je to velká chyba a to jako ničit dobrý vztahy, který by se měli naopak budovat a posilovat na základě toho, že si Slováci, a znovu to zopakuju, ve svobodný demokracii volbách zvolí reprezentaci, která když začne potom prosazovat svůj volební program, který prezentovali ještě před volbami, ne jako Fialova koalice, že obelhali lidi ve volbách, oni neříkali, že budou zvyšovat daně, neříkali, že budou snižovat důchody, podvedli a obelhali všechny občany Fialova vláda, tak to je něco jiného, protože před volbami to neříkali. Kdyby to řekli před volbami, tak tato vláda ani neexistuje, protože by nedostali tolik hlasů. Ale ten Fico to říkal skutečně před volbama, pozor. On přesně ten program, co říkal před volbama, včetně veřejnoprávních médií, včetně kritiky veřejnoprávních médií na Slovensku, všechno říkal. A voliči ho za to zvolili, Slováci. A další věc, Tomio, jestli jsi to zaregistroval. Díky premiérovi Slovenska Robertu Ficovi se čeští občané dozvěděli vůbec to, co mělo být utajeno. Ano, ano, ano. Že na Macronově schůzce v Paříži se jedná o vysílání vojsk NATO na Ukrajinu. Tady se to mělo utajit. A byl tady cestou zpátky, tady byl Fico a on to propálil. Takže díky panu premiérovi Slovenska jsme se to vůbec dověděli, jinak bychom se to nedověděli. Je to tak a je to obrovský podraz od Fialovy vlády, protože Fialová vláda buď o tom věděla, a to věděla, to je věděla, jasný, ano. Jasný, anebo samozřejmě by to byla varianta, která je stejně tak špatná, věděla a neřekla to Fialová vláda, což takové zásadní věci, to přeci nelze takhle dělat. A nebo to nevěděli a vůbec neví, která by je. Pak tam nemají co dělat. A to můžou být, jo, takhle. V případě premiéra Fialy by dokonce řekl, že to může být jedna z těch dvou variant dokonce, že on vůbec neví, která by je. Teď to vidíme, kdy ještě pár měsíců před zvýšením daním pro všechny občany, plošný zvýšení daní, co bylo od ledna, tvrdil, že daně zvyšovat nebudou. No ten člověk je úplně mimo. Jako. No není mimo, on prostě nehájí zájmy České republiky. Je to nezajímá, jako, že lže, prostě lže, jako když tiskne všude, kde může Fiala, že jo. No a teďka, tak to už bychom se vraceli tam, kde to všichni vidíme, už reálně i v našich peněženkách to vidí občané a i na svých důchodech a platech a reálných příjmech, jak to jde dolů, že jo. A teďka samozřejmě, když se vrátím k tomu Slovensku, tak samozřejmě to, co je potřeba zdůraznit, že je to opravdu velká neúcta vůči Slovákům, vlastně Fialová vláda z nich dělá úplný hlupáky, jo, že
jako by si Slováci neuměli vybrat v demokratických volbách svoji politickou reprezentaci. To je přeci strašný, co předvádí opravdu vláda. Přitom Slováci jsou lidi jako každý jiný, nejsou o nic horší než my. Dobře, každý má jinou nátoru, každý má jiný charakter, ale to myslím v tom, že třeba někdo, nějaký národ je třeba veselější, nějaký je bělejší, nějaký je tmavší, tak Italové jsou od přírody, mají víc černovlasých lidí, že jo, zase severský národy jsou bělejší, tam nesvítí sluníčko, že každý národ je trošku jiný a někde je žoviálnější, někde je uzavřenější. Ale středoevropský prostor máme bom. Oni jsou Slováci trošičku prudčí, ostřejší. No, ale to není nic od věci. Prostě to, každý národ je nějaký, já myslím, že to spíš tak, zábavný. Ale je to tak, jo. To znamená vůbec to, že oni přeruší na základě politického postoje slovenské vlády, který byl prezentován před volbami, a ty strany jenom plní program, za který je zvolili voliči a vyhráli na základě toho volby. No tak to teda Fialová vláda se úplně, ty se zbláznil úplně. No, to je hrozný. Tam prohlásil. To jsem v životě neviděl. Prohlásil, nevím, který z nich, že ten důvod, proč odmítli na tom společné jednání těch kabinetů, bylo, že Fico jedná s Lavrovem. Co je na špatného na tom, když premiér jedná s ministrem zahraničí velmoci? No, on s ním nejednal, mluvil s ním jeho ministr zahraničí, že jo? No, ten Blanár, no. Že jo? Ale to je jedno, to je prostě, ale za souhlasu Fica, to bylo řečeno. A přesně, a proč by nemohli jednat? No, teď to je suverénní politika Slovenska. A protože Slovensko, znova opakuju, a už jsem to říkal tady dvakrát pořadu, teď oni jenom plní program, který přeci už prezentovali před volbami a za tento program je Slováci zvolili. Takže my přeci bychom měli plně respektovat vůli slovenského národa. Ještě notabene, když je to naše prostě národ, který je nám nejblíž logicky, když jsme byli ve stejném státě, že jo, tak tady nemůže být nikdo ani blíže logicky už z tohoto pohledu. Tak přeci jako je to potřeba respektovat a mluvit s nima naopak, diskutovat s nimi, jestli to někomu nelíbí ze současné vlády, tak si má sednout, vysvětlovat si postoje, ale tohleto trucování jako malý dítě, že Fialová vláda zatahuje do těchto svých politiky celou Českou republiku a náš národ, to je prostě strašný. A já myslím, že jedinou variantou jim to spočítat ve volbách to nejrychleji a to je za 3 měsíce. Premiér, prezident, jejich prezident Pavel hovořil o tom, že se našly peníze na 300 tisíc nábojů, to je ten kalibr 155, a já jsem se někdy dočetl, že jeden ten náboj, výroba toho náboje stojí 2000 euro. Jo? Tak to je další aktivita. Takže no. On to, že mají, ale přitom tady zase na druhou stranu prohlásil minister financí, že se musí hnout s daněmi a že se musí šetřit. Ale na kom? Co říkáš na to, že oni chtějí dávky hmotné nouze a sociální dávky nedávat lidem, kteří vlastní ještě druhou nemovitost? Neřekl bych nic proti tomu, jestliže má člověk nějaký byt a ještě někde má nějakou rekreační chalupu nebo barák po rodičích, tam je to, ale ono by se to možná stahovalo i na zahradní chatky nějaký kanál, protože i to je v registru. Tak, já se k tomu nedostanu, vám přinesu hnedka, řekl bych, nejnovější informace ohledně této věci. Ještě k těm nábojům, jo. To je opravdu úplně neuvěřitelná věc. Jo. Česká republika, připomenu jednou větou, že za Fialovy vlády dosáhla Česká republika nejvyššího zadlužení za dobu samostatné České republiky. Aha. Nejvyšší zadlužení v historii vůbec. To znamená, takže Česká republika nemá peníze a oni rozhazují na dluh hlava nehlava. Premiér Petr Fiala jde do Paříže dojednávat prostě peníze na zbraně pro Ukrajinu, no. Na kterým se bude finančně, to bude zase platit na dluhy Česká republika. Takže ten člověk a Fialova vláda, jeho ministři, místo aby věnovali veškerou svou činnost nebo drtivou většinu svého času řešením problémů českých občanů, což prosazuje SPD, tak oni věnují v podstatě většinu svého času řešením zahraničních problémů cizích zemí ještě. A zatahováním nás do války a hlavně věnováním, to je opravdu ukrajinská vláda, jako lidi mají pravdu, když tohle to říkají, už to slyším měsíce, přezdívka, že ukrajinská vláda, ukrajinský premiér, ale co to je za lidi v té vládě, že oni místo vyřešili problémy našich zdravotně postižených lidí, našich pracujících lidí, rodin s dětmi, důchodců, zdravotně postižených občanů,
tak prostě věnují svůj činnost a lítají tam vládníma speciálama a po celý Evropě, aby prostě scháněli peníze pro úplně cizí zemi a ještě to budeme platit my na dluh. Takže to je šílený. Mimochodem dneska zasedal petiční výbor, jehož jsem předsedou ve sněmovně, a měli jsme tam veřejné slyšení petice za zvýšení příspěvku na péči. Je to ostuda, co se tady děje, protože třeba v té, nejenom, že je to zvýšený málo, jako ten třetí, čtvrtý stupeň, ale hlavně třeba v prvním stupni nezvyšují vůbec, tam máte 880 korun, z toho se nedá vůbec vyžít, že jo. Jo, ty služby, dneska nám to tam samozřejmě ještě ta představitelé Národní rady zdravotně postižených nám tam vyjmenovávali, to bylo velice poučné, jako ceny těch služeb, který si třeba musí nakoupit ty lidi, že jo, oni si třeba ani se sami nemůžou přemístit na postel, nemůžou se převlíct nic. Je to prostě samozřejmě velký problém a takže na naše zdravotně postižený lidi peníze nejsou. Na naše těžce nemocní děti se sbírají v uvozovkách víčka, respektive dělají se veřejné sbírky. A tady premiér Fiala místo, aby to řešil, nejsou léky základní pro lidi, jo, to už tady není skoro 2 roky, jo, tak to prostě je hrozná vláda, já jsem to nikdy nezažil. Navíc, já jenom vsuvka u těch léků, podle Eurostatu Česká republika má nejvyšší nárůst ceny léků. Ano, je to tak. Celé Evropské unie. Je to tak, dokonce nejvyšší nárůst ceny léků, to znamená, je to hrozný. A teďka k té tvé otázce, no, ona to není tak úplně pravda, jo, protože my se těch jednání samozřejmě na ministerstvu zúčastňujeme na ty, která jsme pozvaní, a teďka na jedné z posledních schůzek, kde se účastní naše poslankyně Šafránková za SPD, tak se tam projednalo, respektive verbálně čistě. Chtěl jsem zdůraznit, že to není vůbec v písemné formě. No, jenom se o tom hovoří. Ani ten zákon není napsaný, ani k tomu není písemný materiál. Pouze na jednání bylo ústně řečeno, že chystají, mimochodem jsou tam implementovaný na základě obrovského tlaku SPD, implementovali, my jsme navrhli 70 změn na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými, a oni tam implementovali některé naše návrhy, ale většinou ne. A je to například ta diskuze o tom, aby se sloučily ty 4 dávky, konkrétní 4 dávky do jedné, jedná se o příspěvek na bydlení, doplatek na bydlení, příspěvek na živobytí a přídavek na dítě, tak aby se to 4 sloučily do jedné dávky, čím by se zjednoušila administrativa, trošku se to zpřehlednilo. Nicméně ten návrh samozřejmě neřeší ty takzvaný nepřizpůsobivý, třeba to zneužívání té pracovní neschopnosti a tak dále, kdy oni se vyhýbají práci, to oni prostě vláda dělat nechce, prostě je potřeba, aby se k vládě dostalo SPD, aby jsme to konečně dořešili, my na to toho máme. Ale co týče toho, že by měli přijít o nárok na dávku třeba slušní občané, kteří třeba pracují, ale ten příjem jim nestačí a třeba mají nárok na nějaký doplatek na bydlení, což je tady kvůli Fialově vládě. A ty se tím ještě chlubí, že zvýšil se počet lidí na dávkách. Co je to za vládu? Snad každá vláda by měla usilovat o to, aby lidi nebyli na dávkách. Co nejméně na dávkách, protože by měli usilovat o co nejvyšší životní úroveň, aby lidi nemuseli prostě potupně žádat o dávky. To se úplně se zbláznili tyhle ty lidi. Jako. A Fiala se tím ještě chlubí. Premiér Fiala se s tím chlubí v televizi, že stoupl počet na dávkách. On se zbláznil úplně, oni se už tam zbláznili. Tak a teďka právě ale nepadlo tam, já vím, že je to trošku šum, nepadlo tam, že ten, kdo má třeba zahradní chatku nebo podobně, že by měl přijít o nějaký doplatek. To tam nepadlo. Naopak, my jsme ten dotaz tam vznášeli a diskuze proběhla, jak to bude v případě, že má člověk třeba byt a druhou nemá. A k tomu má třeba nějakou chatku nebo takhle. Toho by se to nemělo týkat. Ta diskuze, která tam probíhala na tom interním jednání, a za nás tam byla Šafránková, ještě s naším poradcem dalším, expertem na sociální věci Tomášem Doleželem, magistrem Doleželem, tam právě bylo odpovězeno, že by to mělo být, a nemají to ale vůbec napsaný, ani nemají k tomu parametry, bylo to pouze ústně a ministerstvo nad tím přemýšlí, jak to uchopit, že když by to byl někdo, kdo má více nemovitostí určené k pronájmu a pronajímá je, tak anebo když má někdo třeba 1 000 000 korun na účtě, jo, ale opět nebylo, bylo to jenom verbálně začalo takhle, ale ta hranice nebyla stanovená, ani není písemně daná, ani počet bytů, ani jak by se kontrolovalo, jestli to má na pronájem nebo ne, proběhlo to skutečně jenom ústně v rámci její diskuze, takže by neměl mít nárok na ty dávky, pakliže třeba pronajímá byty nebo má 1 000 000 na účtě, no, tak že by jen to, ale že by to bylo tak, že
ani slovo, minimálně na jednání, kde byli naši za SPD přizvaní, a jenom říkám, že tam ta diskuze na toto téma proběhla, v tomto Šafránku auto byla a proběhla ta diskuze, tak a předpokládám, i když jako od Jurečky můžeme čekat cokoliv, že tam říká něco a tam něco, vy to vidíte, ale tam, kde jsme byli u toho my, a je to aktuální, minimálně, co my bylo řečeno na interním jednání, co my tam byli, a Šafránko a tam byla s naším magistrem Doležalem za nás, ty člen SPD mimochodem, náš taky expert na sociální věci, a tak by se to vůbec nemělo týkat, toto tam nepadlo, že kdo má třeba zahradní chatku, tak protože má byt, jeden byt, v kterým bydlí, a plus má zahradní chatku někde, takže ten by měl přijít o dávku. Ne, tam to bylo řečeno v tuto chvíli, kdyby to bylo za účelem nějakého pronájmu, nějakého toho, jo? Tohle to byl článek o tom na iDNESu, nebo na Novinkách, a tohle to tam proběhlo v těch diskuzích, proto se na to ptám. Tam, kde jsme byli v diskuzích my, jako zástupci SPD přizvaní, ale... tak tam to proběhlo v tomto smyslu. Tak, nemůžu za to ručit, co říkají někde jinde z ministr Jurečka z KDU ČSL a před někým jiným, nebo jestli existuje nějaký interní materiál ministerstva, kde to je, ale na oficiální schůzce s SPD žádný materiál písemný nám předán nebyl na toto téma, není to ani zpracovaný v návrhu zákona, není v tuto chvíli, jo, nic není ani v připomínkovém řízení v tomto smyslu, takže je možný, že někde takový materiál je, nebo je někde, že to někde říkali, ale před náma to nebylo, před náma ta diskuze proběhla, krátce řečeno, v tomto smyslu, jak já říkám. A víc teda nevím, jistě, jo, ale je to ta informace, co vám teď můžu určitě dát. Tak vem si premiér Fiala před volbama říkal, nebudeme zdražovat, a neustále se zdražuje, naposledy zdražení bylo teďka od 1. března. No to je samozřejmě... A nic se neděje, zdražuje furt. No, je to jako opravdu problém, a jenom bych chtěl poznamenat, že Česká republika je jedinou zemí v Evropě dokonce, která se růstem ekonomiky nedostala na dobu před covidem. My jsme jediný, jo, a to je opravdu problém, takže my jsme v tom parametru nejhorší vůbec v Evropě. Je tady skutečně nejhorší vláda, nejneschopnější, protože všechny ostatní země, zdůrazňují všechny, my jsme jediný, všechny ostatní země se už vypořádali s tou érou covidu z hlediska ekonomiky a rostou. Takže my máme opravdu, je to opravdu nejškodlivější vláda vůbec. Vytahujou peníze nám všem z peněženek a je potřeba to ukončit. A znovu říkám, za 3 měsíce jsou volby, občané to mají v rukou, máme to v rukou my všichni, ale já mám jeden hlas, takže je potřeba prostě, abychom došli k těm volbám. A samozřejmě i ta průměrná mzda, jo, to je opravdu velký problém, protože oni nám skutečně klesá už 2 roky v řadě, 9. čtvrtletí v řadě, což je rekord v historii samostatné České republiky, nám klesá reálná mzda. Reálná mzda. To znamená, co je to reálná mzda. Ta mzda jako taková, ta nominální hodnota, to je třeba dobře, že místo třeba, řeknu to laicky, že jo, a posluchači určitě ví, třeba 30 tisíc je mzda, tak dostanete třeba 31 tisíc. No jo, jenže když se počítá inflace a zvýšené náklady na bydlení a všechno, to jsou objektivní čísla, to všechno sleduje Český statistický úřad a to ostatně jsou statistika Českého statistického úřadu, o čem hovořím, tak když toto započítáte, tak se zjistilo, že lidé mají vlastně méně peněz. Že jo, že ten spotřební koš těch nutných výdajů, které potřebujete k životu, ať jsou to potraviny, teplo, bydlení, tak samozřejmě se zdražil a stoupil takovým stylem, že reálná mzda poklesla, když to řeknu hodně laicky. Takže máme opět pokles o dalších 1,2%, a v reálné hodnotě jsou podle Českého statistického úřadu reálné mzdy českých občanů jsou v současné době na úrovni roku 2017. To znamená, my jsme se vrátili 7 let zpátky za Fialovy vlády, to znamená místo, aby jsme se přibližovali alespoň po kručkách Rakousku a Německu platama, což je cíl SPD, abychom se přibližovali, tak Fialová vláda nás hodila za 2 roky o 7 let zpátky. Počkej, že jo, ale mezi tím se hrozně zdražily ty náklady a inflace. To započítává inflace, všechno, jo. To znamená samozřejmě, co je výsledkem? Nižší kupní síla českých občanů, tím pádem samozřejmě krachy živnostníků, různý provozoven, pochopitelně potom jsou nižší příjmy, takže to samozřejmě
Zároveň samozřejmě větší nápor na sociální dávky, že jo, protože lidé se potom neuživí, protože ty nutné životní náklady, předražené energie, plyn, jo, co tady vykládá Petr Fiala, premiér, že to tady klesá. Teď se podívejte, kolik stojí plyn, elektřina. No kleslo to, ale je to pořád, já nevím, v průměru třikrát vyšší, než to bylo prostě před válkou na Ukrajině. To prostě on si myslí, že jako oblbne lidi tím letím, teď každý dostáváme složenky, naši voliči, to všichni vidí, jak to je reálně, že je to krát tři prostě pořád, že jo, jo, takže jako znova říkám, no ten závěr, než teda, že už mi ukazuje, že bude pauza, tak těším se na dotazy, ale za 3 měsíce jsou volby, to je moje odpověď teďka na řešení ta nejrychlejší. Tak vážení posluchači, se je opravdu čas se naplnil, my si dáme 4 hodinky přestávku a potom se budeme věnovat vašim dotazům, a protože jich je tady hodně a předpokládám, že se bude telefonovat, tak budu střídat vždycky jednu SMSku a jeden telefonát, pokud budou telefonáty. Takže na 4 hodinky. Děkuji a těším se. Těším se na společnou diskuzi. Tak. O. Tak, máme po přestávce. Ještě jednou vítám u nás ve studiu Tomia Okamuru. Tomio, vítej ještě jednou. Dobrý večer. Dobrý večer tobě i divákům. Posluchačům. Televizi nemáme. Ne, to já už jsem překlopený. Jo, a tak já jsem dostal na Facebooku dotaz. První ano. Dotaz od nějaké Veroniky. Že jste u vlády takových let pořád jenom mluvíte, ona napsala kecáte, co jste za tu dobu udělali, tak já teda nevím, že byste byli ve vládě. Tak paní Veroniko, dobrý večer. Hnutí SPD bohužel ještě u vlády ani jednou nebylo. My jsme bohužel byli zatím vždycky jenom v opozici, ale i přesto, že jsme byli v opozici, tak se nám podařilo v druhé polovině minulého volebního období, kdy to hnutí ANO bylo ve vládě s KSČM a ČSSD a začalo jim to tam haprovat, takže se nám podařilo prosadit naše návrhy zákonů, konkrétní naše návrhy, a klidně si to progooglujte, bylo to i médií, že jsou to naše návrhy SPD, a když je vyjmenu, bylo jich několik a díky mým návrhům, konkrétně návrhům SPD, které jsem já předložil, tak všichni občané České republiky, teda ti slušní a pracující, tak mají více peněz v peněženkách. Za prvé, díky SPD se podařilo zrušit superhrubou mzdu. To znamená, díky tomu vám v průměru každému občanu zůstalo víc v jeho peněžence, protože jsme zrušili superhrubou mzdu. To bylo to, co zavedla tenkrát ODS a podvedla tak voliče tenkrát. Jo, byl to rok. Byl to zavedl to Kalousek. Ano, Kalousek, ale ve vládě s Nečasem. Ano, že jo? Ano. Jo, jako to znamená, byla to ODS dopnula. Takže za prvé, jo, a to si všude dohledejte, že jsme to prohlasovali společně. Další věc, a to byl přímo už návrh zákona SPD, bylo zrušení daně z nabytí nemovitosti. Takže díky nám, díky mému přímo návrhu zákona se zrušila daň z nabytí nemovitosti. Opět, už SPD díky tomu ušetřilo velké peníze spoustě občanům České republiky. Další návrh, a ten je taky jeden z těch zásadních, to byl přímo můj návrh zákona, který jsem tam prosazoval, 10 let jsem ho prosazoval od vstupu do politiky, tak bylo zavedení paušální daně pro živnostníky. Já jsem přímo autorem toho návrhu, předkládal jsem ho každé volební období, a právě situace, kdy kvůli covidu v podstatě živnostníci začali mít problémy, tak přestože jsem to hnutí ANO, který bylo ve vládě, ale protože potřebovalo podporu, aby se udrželi u vládě nějakou, tak my jsme si dali podmínky, ne že jsme hlasovali pro tu vládu jakoby se tě důvěry nebo rozpočtu, ale dílčíma hlasováním, když oni se tam přehádovali ČSSD, tak my jsme si dali na stůl naše návrhy, a bylo to zavedení paušální daně pro živnostníky. To je přímo můj návrh. To znamená, tím jsme ulevili 100 000 živnostníků, který vlastně tou paušální daní jim to zlehčilo administrativu, zlevnilo podnikání. To, že to teďka zase zvyšuje Fialova vláda, tak to je teďka vina Fialovy vládní pětikoalice. A já jsem teda původně navrhoval, aby to bylo až do obratu 2 miliony, to tenkrát ANO nechtělo, tak to šlo kompromisně na 1 milion a tak dále. Takže to je další, třetí konkrétní návrh SPD, který byl prosazen, a mimochodem zrušení superhrubé mzdy, my jsme měli snad jako jediný dokonce v politickém programu před těma minulýma volbama. Takže se nám to podařilo prosadit, takže vy všichni, co pracujete, nebo jste živnostníci, nebo jste si kupovali nemovitost nebo prodávali, tak se díky našim návrhům se ušetřili velké peníze, ušetřili občané. No a v neposlední řadě, když teda trošku řeknu ještě návrh z jiného soudku, který byl přímo autorem, je návrh SPD, byla to naše tehdejší poslankyně SPD Monika Jarošová,
tak jsme prosadili zvýšení finančních sankcí za týrání zvířat, mimochodem tak. Je to konkrétní návrh SPD, který prošel, přestože jsme byli v opozici. Takže protože my v SPD prostě milujeme zvířata, máme rádi zvířata a jsme v podstatě jediný vůbec stranou v parlamentu, která řeší ochranu zvířat a boj proti týrání zvířat. Prostě máme rádi psy, kočky, prostě další zvířátka, ty všechny možný, oni za to nemůžou, že jo, samozřejmě. Takže jsem vám jmenoval třeba 4 úplně zcela konkrétní návrhy SPD. A to nikdy nebyli ve vládě. A to jsme nebyli ve vládě, ale využili jsme prostě, když se ve vládě přehadovali a potřebovali prostě jednat s SPD, tak my jsme nechtěli žádný funkce nikdy, my jsme nechtěli žádný úplatky, že jo, samozřejmě žádný uplácení funkce má někde nějaký dozorčí rady a podobně. My jsme prostě položili některé klíčové body programu SPD, který jsme slíbili voličům a to prošlo. Takže hnutí ANO nám na to muselo dát prostě hlasy, protože prostě to tak bylo, ta konstelace. Takže ptala jste se, paní Veroniko, já dávám konkrétní odpovědi. A na rozdíl od této vlády, která ani jeden návrh opozice, to znamená SPD a ANO, neakceptovala. Ano. Ani jeden. Je to tak a samozřejmě těch návrhů nám prošlo víc. Jo, jako v době covidu poslankyně Šafránkový prošly některé dílčí prostě sociální návrhy. Takže přesto, že jsme opozice, snažíme se tam jednat, přesto, že jsme menšině, máme jenom 20 poslanců z 200, tak přesto jednáme, přesto, že snažíme si posouvat. Ostatně i to zvýšení příspěvku na péči, i když bylo malý, je nedostatečný a je to o druhým, třetím stupni, tak i to bylo na základě dvouletého tlaku SPD, kdy sice samozřejmě oni neakceptovali naše návrhy, aby to se zvýšili i samozřejmě kategorie 1, aby se to ještě zvýšilo samozřejmě víc všechno, ale aspoň to, že jsme prostě vyvíjeli, teď každou schůzi to navrhujeme zvýšení příspěvku na péči, každou schůzi nám to blokovali a každou schůzi nám zamítali. Nakonec ale zjistili, že už s tím budou muset něco ve vládě dělat, tak aspoň něco prostě přidali, takže to je taky, jsou dobré výsledky v tomto SPD, byť je to nedostatečné, když jsme byli u vlády, jak to bude jinak, tak škrtneme peníze Ukrajincům a na Ukrajině nebudeme kupovat předražení stíhačky, už jenom to máte přes 100 miliard a přesuneme to ke slušným lidem, je to jasný, jako my bychom vůbec nezvyšovali daně. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapala, a jako vždy skvělý Tomio Okamuro. Chtěl bych panu předsedu pochválit za kandidátku do voleb do Evropského parlamentu a poděkovat mu za nekompromisní postoj SPD vůči neúčasti našich vojáků a ostatních do konfliktu na Ukrajině. Děkuji za vaši práci a pevné postoje a přeji hodně zdraví a sil do našich argumentačních bitev s vládní sebránkou, píše Bohdan ze Slezska. Pane Bohdane a vy ostatní, na čtvrtém místě kandidátky do evropských voleb je pan doktor Milan Urban, ano. A příští týden tady bude u mě v rádiu, budeme se bavit o jeho názorech na Evropskou unii a na politiku. No i na kandidátka, jak jsme se o tom velmi minule, kompletně zveřejněná už. Páté místo je pan Latín, že jo, magistr, inženýr Latín, IT specialista na zastupitel z Brna. Šesté místo je mimochodem, tak to je pan inženýr Dominik Hanko, preventista městské policie z Litoměřic, náš krajský zastupitel. Takže máme prostě, jsou tam samí lidé, kteří jsou erudovaní, vzdělání, zkušení, jazykově vybavení, což pro volby do Evropského parlamentu je pochopitelně potřeba mít ten jazyk, že jo, protože těžko tam může být někdo, kdo samozřejmě dostatečně jazykově vybaven to a tak dále, takže máme to zveřejněno a prostě jedeme. Třetí místo paní Majerová Zahradníková, Trikolora, druhý místo pan doktor David, první místo pan doktor inženýr Petr Mách, ekonom, že jo, takže jsou to jasné tváře, které jsou prostě politicky profilovaní, veřejnost jejich názory do značné míry zná, hlavně z těch vrcholných míst, takže si myslím, že je to jasné, transparentní, tak, a srozumitelné a teď samozřejmě prosíme o podporu. Další dotaz. Zdravím a pány, jak to vypadá na Ukrajině? Kolik hektarů půdy je v rukou USA, tady korporátů, a jak by to řešila Ruská federace? Vždyť Ukrajina má dluhy obrovských rozměrů. No to jo. USA bude chtít ty peníze vrátit. Ptá se za Lada. A jestli je to Láďa, asi. Tak dobrý den. Já teďka nemám samozřejmě u sebe čísla, kolik kdo vlastní na Ukrajině, ale ty informace, teď to nemám tady u sebe, ale ty informace probíhají, už prosákly informace, respektive už o tom bylo psáno, že značnou část půdy a dalšího vlastní samozřejmě na Ukrajině západní korporace, takže je to samozřejmě zájem. No a obávám se toho, že ten scénář je samozřejmě stejný, jako
dělali západní mocnosti, mimochodem udělali v České republice a takhle, kdy prostě poté, co jsme vstoupili do Evropské unie, tak v podstatě došlo k velké privatizaci našeho národního bohatství a našich firem a samozřejmě i v 90. letech to už byla ta první vlna té privatizace, kdy se v podstatě do značné míry rozkradl majetek České republiky a pak ta druhá vlna byla v rámci toho vstupu do EU. Takže tady prostě podívejte se, jak fungujou prostě řetězce, jaký mají marže, jak tady vydělávají, jaký máme ceny potravin, jaká je kvalita dovážených potravin. To prostě je špatně z mýho pohledu, je sice hezký mít prostě hezky zabalený zboží, to určitě a plný regály, ale na to už jsme si poměrně zvykli. Na druhou stranu teď je potřeba se podívat i na tu kvalitu a na ten obsah, že jo, a prostě pořád platí, že z nás dělají tady trošku odpadkový košelice, podívejte do stejných západních řetězců, jakou mají v regálu ovoce, zeleninu, tady kousek za hranicama v Rakousku, jaký ten stejný řetězec má ovoce a zeleninu u nás v regálech, vždyť je to ostuda. Je to ostuda, prostě my jsme pro ně druhořadá země, nikdo s tím nic nedělá, protože nejsou vlastenci. Takže ta Ukrajina, prostě ten scénář, samozřejmě oni jim dávají půjčit, to klasický scénář. No, mimochodem dělá to i Čína a podobně v Africe, jo. Jo, dají se tam půjčky, postaví se a pak ty země jsou jim úplně zavázaný. V podstatě... Čína na rozdíl od Spojených států a anglosaských zemích vůbec po sobě nezanechává spoušť Irák, Libie, no, je to Syrie, tak, no. Ale vybuduje infrastrukturu. To, že pro ně ty lidi tam dělají. No, jdou na to chytře, no. Oni jsou šťastní, třeba oni ovládají Zimbabwe a v Zimbabwe, já jsem četl nějaký článek o tom, tam jsou lidi spokojení tak, jak nikdy nebyli, protože tam byla dřív vláda, která je okrádala podobně jako nás Fialová. Měli tam hlad. Teďka tam všechno skoupili Číňani, zaměstnají je a dávají jim takové mzdy, jaké nikdy neměli. No, to Zimbabwe je vůbec smutný příklad. Já už jsem tam byl dvakrát, ale přiznám se, že to bylo před vstupem do politiky, takže abych to předem uvedl na pravou míru, takže nebyl to žádný zájezd se sněmovnou, to bylo před vstupem do politiky, no. To znamená za tvoje peníze. No, samozřejmě, protože já jsem podnikal v cestovním ruchu, takže to byla i součást mojí práce, takhle prostě i to ježdění po světě a za naše soukromé peníze, samozřejmě za privátní peníze. To Zimbabwe, já jsem se tam o tom bavil s těma lidma, protože Zimbabwe, asi mnozí z vás víte, to je anglicky mluvící země, bývalá britská kolonie, takže každý, kdo má střední školu v Zimbabwe, tak je v podstatě rodilý anglický mluvčí, takže se s nima velice dobře domluvíte. Velice dobře, že oni mluví plynně, samozřejmě úplně plynně. A oni mi to popisovali, jo, protože tam právě byla ta éra, kdy tam v podstatě byla to ta éra těch bílých farmářů, kdy Zimbabwe bylo prosperující zemí, která exportovala potraviny, pozor, bylo tam bezpečno, exportovali potraviny. Samozřejmě problémem bylo, to chápu zase, že většinu toho Zimbabwe vlastnilo prostě ty farmářské rodiny a samozřejmě potom tehdejší vlastně politik, jmenoval se Mugabe, který byl potom takovým diktátorem, prezidentem černovským, tak na tom postavil kariéru, že v podstatě to vezme těm bělochům a budou to všechno mít černoši. Výsledkem byla úplný propad na jednu z nejchudších zemí světa, která ztratila potravinovou soběstačnost, protože oni prostě ti černoši nebyli. A to je nic rasistického, oni nebyli edukovaní v tom, jak prostě provozovat farmy, jak prostě zajistit potravinovou soběstačnost, jak se to pěstuje, jak se to dělá. Takže se vlastně z jedné z nejbohatších zemí Afriky, pozor, se stala země jedna z úplně z nejchudších zemí světa. A teď samozřejmě v této situaci přišli Číňani, že jo, a ty samozřejmě zase velice správně si vytipovali jako zemi, která má nerostné bohatství, pozor, a má samozřejmě potenciál. No a nabídli jim samozřejmě pomoc, něco za něco, že jo, a dělají to chytře. Dělají to bez války. Že jo, podobně postupují Rusové, že jo, teďka v Africe. A Západ se nestačí divit, ve středoafrických zemích, často jsou to teda tam vládne vojenská chunta podobně, ale prostě jako oni se teďka přiklání od Západu vlastně směrem k Rusku, protože s tím Západem mají právě velmi špatnou zkušenost z doby kolonialismu a vykořisťování. Takže to jsou dneska pohyby ve světě a je to důležité sledovat. Tak máme tady to. No a si o to myslíme, co chceme. To realita prostě, že jo? A je potřeba to reflektovat prostě, no. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady vás mluvím. Ano, dobrý večer. Pane Kapale, zdravím i vašeho hosta, pana Okamuru. Dobrý večer.
Dobrý večer, jenom chci říct, že je to smutné, že někdo si plete to, když je strana v parlamentu a když je strana ve vládě. No. To je teda, to už jsem viděla, slyšela tento názor víckrát, co vám paní posluchačka psala. Ale jinak jsem teda chtěla se zeptat, zaprvé jsi jste slyšel skvělou písničku, která se nyní objevuje na Facebooku, ne, své syny vám nedám, v němčině, to je to i v češtině. To je starší písnička, paní Jovo, ta písnička už je stará přes 2 roky. Já jsem teďka slyšela, že ta německá, že to je 40 let dokonce. Já jsem to viděl už před 2 lety, když vypukla ta válka na Ukrajině, tak jsem to už od někoho dostal v té německé verzi. Ano. A já vás teďka špatně slyším, tak nevím, já tam slyším praskání hlavně. Takže tak. Jenom jsem říkal, že to je starší písnička už, ale že je skvělá, ano, pamatuju si, znám. A ještě jsem se chtěla zeptat pana Okamury, jak se vlastně teďka ta vláda snaží udělat tu korespondenční volbu a chce tam dát i to, že bude dávat to občanství těm lidem, těm potomkům až do, já nevím, kolikátého kolena. No, ano. Tak jsem se chtěla zeptat, dělají to všechno řádně podle zákonu, protože třeba v ústavě je napsaný, že nabývání a pozbývání občanství České republiky se řídí zákonem, tak jestli to nedělají nějakým předpisem a tak. Tak to jsem se chtěla zeptat. Tak. A já budu poslouchat, ano, položím a moc vás zdravím a děkuju vám za pořád a budu poslouchat, ano? Ano, naschledanou. Tak naschledanou. Naschledanou, paní Ivo. Děkuju za ty dotazy. Tak tu písničku bohužel jsem ještě neslyšel, nicméně slyšel jsem, že koluje, ale už by byla přeposlána asi 2x, ale já jsem se k tomu prostě ještě nedostal. Takže děkuju za impuls, to si musím poslechnout. Co týče korespondenční volby, tak tam problém je. Teďka jste se ptala v podstatě na 2 rozdílné zákony, které ovšem spolu souvisí, jak jste správně to spojila. Za prvé je tam zákon o korespondenční volbě a za druhé je tam zákon o nabývání státního občanství. Oni to podali, ale to je jenom formálně, jsou to prostě 2 různé zákony, jde to ruku v ruce. Ano, oni chtějí dávat české občanství potomkům českých emigrantů a nově, a to se podržte, až do 4. generace. Neboli lidem, kteří až 80 let nikdy nežili v Čechách. Neumí česky ti lidi, a to i z těch dřívějších generací, neumí česky. Nikdy tady u nás neplatili daně, to je potřeba jako zdůraznit, a nikdy tady ani nežili. Mnozí z nich, jak jsem zjistil, nevědí ani, kde Česká republika leží. No tak pochopitelně určitě tací lidé tam mezi nimi jsou, protože 4. generace, no tak to už jdeme hodně daleko teda. Takže skutečně vládní koalice schání nové voliče, kde můžou, to je šílený úplně. Takže samozřejmě to pak můžou dostávat od potomků emigrantů na Ukrajinu, no tak vy, že jo, tam je řada Čechů, kteří se tam vystěhovali ještě před 2. světovou válkou, takže můžou to dostávat masově Ukrajinci, můžou to dostávat tamhle v podstatě Američani, Australani, Kanaďani. No všude po světě. No všude po světě, záměrně jmenují ty země, kde je jich více, že jo. A tady důležité je si ještě říci, že to není na základě nějakého zásadního přezkumu, a na základě pouhého čestného prohlášení. No. Pozor, to je jako velice nebezpečná věc. A to ještě paní Pekarová Adamová tam se navrhnou pozměňovací zákon, který to má ještě zjednodušit. To znamená, to je šílený, že si vemte, co musíte dokázat na to, třeba v rámci České republiky, když někdo žádá české občanství, tak to není úplně tak jednoduchá záležitost. Samozřejmě vláda to chce teďka usnadňovat, ale takže oni můžou potenciálně, my jsme to počítali, máme expertní odhad na to, a kdyby to měla být až 4. generace Čechů, tak může být o 1 200 000 českých občanů více. Ale, a to totálně může zahýbat výsledkem voleb. A proto to dělají. Tak, ale tam, kde je to, takže tento návrh sám o sobě protizákonný není. Protože skutečně to, že si nějaký stát určí, že do nějaké generace, do nějakého roku, že můžu nabít občanství, to už probíhalo, ten takový zákon, který to rozšiřoval do 3. generace, tak je asi 10 let starý a prošel parlamentem. To jsem byl v Senátu zrovna, takže je to nějaký 10 let, kdy takový zákon tam zrovna byl, to si dobře pamatuju. A teď oni to chtějí až do 4. generace, kde to samozřejmě řetězovitě narůstá jako to potomstvo logicky, že jo? Takže tam je to až 1 200 000 navíc. Tak. No, ale tam, kde je to protiústavní a kde je velký problém, je ten druhý zákon. To je ten zákon o korespondenční volbě. Protože česká ústava hovoří zcela jasně, že volby mají být tajné, přímé a rovné. Je to přímo věta v ústavě.
A ten návrh, ten vládní návrh na korespondenční volbu porušuje právě tu tajnost a v prvé řadě rovnost. Tajnost, rovnost. No a o co jde? Za prvé si musíme říci, protože vládní koalice argumentuje tím, že v různých zemích Evropy korespondenční volby jsou. To je taky teda velmi teda, řekl bych, zavádějící argument, protože v různých zemích Evropy přeci v každé zemi je jiná ústava a tím pádem je jiný zákon o korespondenční volbě. Takže to znamená, že když někde mají korespondenční volbu, tak to mají v souladu s jejich ústavou, s jejich zákony. Takže tam to třeba v souladu může být. A jo, třeba Francie zrušila korespondenční volbu v 70. letech, protože právě tam byly hrozily ty podvody a manipulace a tak dále. Jo. Ale v Čechách ten konkrétní návrh Fialovy vládní pětikoalice, jak oni chtějí opravdu vytvořit prostor pro podvody a manipulace, tak je v rozporu s ústavou. A já velice krátce řeknu proč. Za prvé, je tam ta tajnost volby. V tom zákoně je napsáno, proto my jsme to taky obstruovali a budeme to obstruovat, teď to půjde do druhého čtení, protože my nechceme porušování ústavy a podvody a manipulace ve volbách. Fialová vláda už schání hlasy, kde může, aby se udrželi za každou cenu a ohnou úplně všechno. Za prvé, tam je to, že už o ty dokumenty k té korespondenční volbě si ten český občan, žijící v zahraničí, ať ten, co už občanství má, nebo ten nově vytvořený, tak si nemusí o ně žádat pouze on osobně, pozor, ale na základě ověřené plné moci i jakýsi zástupce. Tak. A my se ptáme, proč zástupce? Proč? Jako, jo? Proč o to může i zástupce? A teď budeme pokračovat i dál. Jo? A teď budu pokračovat dál ve vysvětlení. To znamená, ten jakýsi zástupce, což už může být i někdo z politická neziskovka, kdokoliv i cizí člověk, získá logicky podpisový vzor toho občana. No logicky, když to předkládá s ověřeným podpisem. A teď vlastně dochází k té volbě, kdy občan tím pádem, co jsou ty dokumenty, dostane dvě obálky a dva lístky, když to zjednouším. Jeden je prohlášení kandidáta, na který se podepíše, prohlášení toho voliče, na který on se podepíše, a druhý je volební lístek. Vloží volební lístek do jedné obálky a tu obálku pak vloží do další obálky s tím prohlášením toho voliče, nebo jak se to přesně jmenuje, teď to nemám u sebe, ale je to prostě v tomto smyslu plně. No, ale vůbec není důkaz o tom, že volil skutečně ten volič. To může volit i ten zástupce. Přesně tak. Protože ten podpis na tom volebním na tom prohlášení už nemusí být ověřený. Ten už dostal ten člověk, který si o to žádal, že jo, takže ten už jeho podpis má. A navíc ten člověk, dneska je to, ta tajnost spočívá v tom, že jdete za plentu, tak, to jsou ty volby v České republice, nikdo, i kdybyste slíbil rodině předem, že budete volit toho konkrétního člověka, tak nikdo vám neskontroluje, že jste opravdu volil, protože za plentou jste sám. Ano. Takže jenom vy a vaše svědomí víte, koho jste ve skutečnosti volil. Za plentou dáváte do obálky lístek, všichni to známe, potom jdete před plentu a vazujete uzavřenou obálku anonymně, v podstatě anonymně už, vkládáte do urny, anonymně v tom smyslu, že volební komise nemůže potom identifikovat volební lístek a voliče. No tak logicky, že jo? Jo? Takže sice vidí, že to házíte vy, ale už nevidí, čí je volební lístek. Ta obálka je čí, že jo? Logicky, takže to. Tady ovšem dochází k jiné situaci, kdy vlastně u té volby vůbec není jistota, že volil ten občan sám. To je zásadní ústavní, protiústavní moment, kdy to můžou za něj volit i lidi za toho občana a tak dále. Jo? Můžou přímo i za ním stát klidně a říct mu, jak má volit. To je všechno, jsou, ať to tak bude nebo ne, jsou to protiústavní momenty. A teďka další moment, takže už tady vidíme hned kaplomatské momenty. Další moment je při sčítání hlasů v tom vládním návrhu. Protože vznikají takzvané zvláštní volební komise, tomu říkají. A to jsou komise, které jsou v zahraničí na těch ambasádách složeny z pracovníků ministerstva zahraničí. Takže opět není zajištěná kontrola hlasování, protože právě proto jsou v České republice ty volební komise složeny ze zástupců různých politických stran, aby docházelo ke vzájemné kontrole a snížila se vlastně pravděpodobnost manipulace s volebními lístky, protože logicky se vzájemně budou kontrolovat, že jsou to konkurenti. A nebo mají různé politické názory. Tady se vlastně masově způsobí situace, že ty volební lístky kontrolují pracovníci ministra zahraničí, logicky, protože tam zástupci volební strany nejsou k dispozici ani tam někde v zahraničí. A
Oni samozřejmě ministerstvo má politické vedení, dneska Piráti. Takže už tam můžou hrát samozřejmě pocity strachu, co když z té ambasády budou volební lístky jenom pro opozici. Můžou to manipulovat. Můžou to zamanipulovat. A za druhé, můžou tam být i osobní pocity, co když z ambasády půjdou pouze podpora opozice. Tak už se můžou bát, ale oni nás odvolají tady, odvolají nás z našich míst diplomatů a podobně a takhle. To jsou prostě nepřijatelné momenty. Opět, ať to bude tak, nemůžeme si o tom myslet, co chceme. Ale ta ústava a ty volební zákony od toho, aby vůbec nemohlo dojít ani k už těmhle těm uváma spekulacím. To je zásadní moment svobodné demokratické volby, takže nemá smysl ani hovořit o tom, ale to tak nebude, to spekulujete, ne. Proto je ten systém nastaven tak, aby vůbec jsme se nemohli nad tímhletím ani zamýšlet a minimalizovali se, byť ty problémy určitě můžou být, minimalizovali se tyhle ty dohady. Jo, to víte, že se úplně neostraní nikdy. Ale tady je to prostě problém. A teď, co bude s neplatnými lístky, pozor. Protože tam v tom je zákonně napsán, v tom jejich návrhu, že vlastně volební komise, když to nebude splňovat ten volební parametry, tak ho zneplatní. A teď vzniká dotaz. Jak se volič teda dozví, když tam není volební komise, která je z vícero politických proudů složená, je vlastně z kolegů na ambasádě složená, který už dávno prodiskutovali své politické názory, logicky u piva, u oběda podobně, když tam dělá 5 lidí na té ambasádě, nebo 3 nebo 4, tak prostě co se stane vlastně s neplatným volebním lístkem? Jakým způsobem je kontrola, jaký volební lístek byl zneplatněn? Protože podle toho zákona vlastně oni vezmou volební lístek třeba nepohodlné strany, zneplatní ho a pak ho někam uloží. A jak se to zpětně zjistí? Nebo jako jak se to zkontroluje? Nezjistí. Takže a potom rovnost. V ústavě je, že volby musí být rovné. Což opět je zásadní ústavní naložení. Porušení rovnost. Mimochodem, já tady cituju to, co vám říkám, cituju například profesora Gerlocha, děkana Právnické fakulty Univerzity Karlovy, docenta Koudelku, ústavního právníka z Masaryku univerzity a další. Já cituju to, to není z mojí hlavy, byť jsou to ty argumenty, kterými jsme na ně upozornili od začátku. Pak jsem byl rád, že to vlastně vidí ti ústavní právníci stejně. Čem spočívá rovnost? Že občan České republiky, v čem je to narušený? Dneska jsou volby rovné, protože všichni máme jenom jeden způsob, jak volit. To znamená skutečný zaplentu, odvolit a jít. Jo? Tady vzniká další možnost, a to je korespondenční volba, ale pouze pro lidi v zahraničí. Neboli, oni mají 2 možnosti, jak volit, a občan České republiky jenom jednu. A to je to narušení tou ústavou garantované rovnosti. To znamená, buď by to muselo být tak, že korespondenční volba bude i pro občany v Čechách, nebo nemůže být pro občany v zahraničí. Jo, já jsem proti korespondenční volbě. To znamená, protože já prostě se mám důvodné obavy z těchto manipulací. A ještě když to předkládá Fialová vláda tímto způsobem, a já ji znám jako velice dobře z té sněmovny. Jo. To Pekarová řekla u té Tománkovi, nebo u to jasně, když se jí ta redaktorka zeptala, já nevím, jak se jmenovala, ano. Vy máte malé preference, jak chcete vyhrát volby. No ano. Korespondenční volbou, řekla. To máme zajištěné. Tu korespondenční volbu. Ano. Tu prosadíme. Ano, ano, ona to tam řekla, že to mají zajištěný takovouhle dokonce nějaký výraz řekla. Ano. Ano, takový podobný. Přímo to řekla, že úplně jistě si byla, že to máme zajištěné, že to máme zajištěné. To taková věta padla, to bylo neuvěřitelné úplně. Ano. Neuvěřitelné. No tak ona je taky geniální, že jo, myslíte. No, ale věděla, proč to říká, no, že jo. Jistě. Jo, v tomto případě velice sebevědomě, že jo. Ano. To znamená, tady jsem vysvětloval tu rovnost, jo. Takže v podstatě ten zákon je už tak jako tak protiústavní, ale zase, oni tím chtějí ovlivnit volby do sněmovny 2025, příští rok jsou v říjnu volby do sněmovny. My tam navrhneme, takže je to úplně šílený návrh, samozřejmě se vůbec nemůžeme spolíhat na ústavní soud, který je dosazen senátem, ano. Jak víte, to taky vychází z ústavy mimochodem, že ústavní soudce volí senát na návrh prezidenta. To znamená, senát je plně obsazen senátory vládní pětikoalice. Proto oni jdou tak na ruku Vysrychecký a tak dále, jdou na ruku pětikoalice. Teďka tam Baxa je to tež. No, ale protože jsou volení pětikoalicí, proto Rychecký šel vždycky na ruku vládní pětikoalice a tak dále. Ale teď je tam Baxa. Jo, vlastně je to vlastně je v podstatě to, že vás volí ta pětikoalice, tak je to tím vlastně daný, že jo. Notabene, když ji předseda ústavního soudu může zopakovat mandát, což jsme viděli u Rychetského, a opět to volí senát, no tak se chce zalíbit logicky, že jo. Takže to je prostě problém. Takže tam se spolehnout nemůžeme. Samozřejmě ten volební zákon má ještě jeden problém, prosím vás. Já nevím, jestli jste tady o tom mluvili, ale volební zákon se schvaluje nikoli 100 hlasy, 101, ale 120. Jako jo, to znamená. Je to ústavní zákon.
Ano, on je to sice jako zákon, který není v ústavě, ale je to, je tam volební zákon, který se mění pouze 120, jo? Ano, jako ve většinou. A senátorů taky. Senátorů 2/3. No tak tam to má jasný v senátu. No, ale proč o tom mluvím? Protože my, kdyby jsme tu korespondenční volbu chtěli příští volební období zrušit, tak my ji nezrušíme. I kdyby měla opozice 120, tak senát, 2/3 senátorů není k dispozici. Přesně tak, ano. Takže to je průšvih teda velký, tahle ta manipulace. A samozřejmě, co na to mám říct, no, tak samozřejmě na podzim budou senátní volby, tak prosím o podporu kandidátů SPD, aby jsme měli konečně senátora nějakého, aby jsme tomuhle tomu tam mohli čelit. A hnutí ANO taky nemá senátory, že jo? A no, nicméně, jak už jsme si řekli, jsou zásadní programové rozdíly mezi ANEM a SPD, byť je to samozřejmě jediný možný partner. Tam jiná opoziční strana není, takže my jedna chceme, to už říkám předem. Je to jasný, my spolupracovat chceme, protože tak pak už je tam jenom pětikoalice, jak jsme mluvili v úvodu pořadu, další strany, viděli jste ten Kantar, tak jsou hluboko i po 3%. Tam vlastně první strany, které jsou v těch průzkumech, začínají na 2,5% komunisti s odzem, takže tam je ta naděje, nebo je v podstatě jasný, že se nedostanou přes 5%. To znamená, samozřejmě zbývá pak už jenom hnutí ANO, takže my určitě jednak chceme spolupracovat, chceme, Andrej Babiš se tomu brání nějakým způsobem, teď říká to, pak říká tamto. Víme, že mají tu variantu ODS, to je pro nás nepřijatelný, protože to bychom šli z bláta do louže. Takže uvidíme. Volič v tomto případě řeknu, omlouvám se, musí napovědět. Volič musí napovědět, vy musíte napovědět, jaký bude volební výsledek a jak rozdáte politické karty, z toho se bude vycházet. A prostě bude, je to problém, že pak to ono to jde zrušit fakt opravdu jen tou ústavní většinou. No. Tak jdeme na další dotazy, který hodně. Dobrý večer, pane Kapale, pane Okamuro. Kdyby se v parlamentu promítal film z roku 2016 Volyň, dovedu si představit na závěr bouřlivý potlesk a řev sláva Ukrajině a hrdinům pěti demolice a ANO. V českém Malíně bylo to samé. Přivíjeli tam malé děti na dveře domů. Svědectví jedné paní, které se v dětství s rodinou podařilo uprchnout, píše Zdeněk z Jezu. No, tak samozřejmě ty... Samozřejmě je to úplně šílený, kam jsme se dostali, že se v podstatě podporují se ukrajinští nacisti a prostě banderovci. Pro mě je to samozřejmě úplně nepřijatelná věc. Ostatně to je taky důsledkem toho, je celý ten konflikt na Ukrajině ve finále. A já prostě nemůžu podporovat Ukrajinu už jenom z tohletoho pohledu, protože já když jsem byl na Ukrajině, já jsem tam měl 3 besedy, byl jsem pozvaný Rusíny. Měl jsem tam 3 besedy, byly plný sály, byl jsem Užgorod, Svaljava a Mukačevo. A to byste viděli, tam byli prostě 75-letý, 80-letý lidi, většinou bývalí učitelé, lékaři, podobně, co byli předsedama těch krajanských spolků na těch jednotlivých vesnicích v okolí těch 3 měst Rusínů. A jenom abyste věděli, co tam byl za režim a co tam je za režim. Zákaz mluvení rusínsky, zákaz vyučování rusínštiny, zákaz přiznávání rusínské národnosti. Jenom připomenu, že to byla součást Československa Rusíně, takže tam někteří účastníci besedy, už jsem tam byl teda kde jsem byl na těch besedách, konkrétně o těch besedách, tam jsem byl v roce 2015, jenom pro vaši informaci, jo. Byl tam se mnou Radim Fiala. Takže tam měli i slzy v očích prostě tyhle ty lidi kolem 80 nebo přes 80, kteří říkali, že se narodili ještě jako českoslovenští občané v roce 38, ale pak 39 už o to občanství přišli, že to přestala být součást Československa. Takže samozřejmě to, když jsem to tam viděl, co to je za režim, a vlastně podobným stylem se přistupovalo i k etnickým Rusům, protože oni uznávali na Ukrajině, já jsem se tam na to ptal, oni uznávali pouze ukrajinskou národnost, jo. Tak to samozřejmě, když to takhle vezmete, tak to jsou takový maníry prostě, který jako by třeba my v tom našem demokratickém světě, je to prostě, řekl bych, nepřijatelný, jo, protože třeba na Slovensku, když jdete jste na slovenské straně, tak tam jsou rusínské vesnice, nápis je tam azbukový slovenštinou na jedné tabuli, nikdo to neporušuje, všichni se přizpůsobí, všichni si žijou v klidu svýma životama a prostě
jako ty, ten ukrajinský režim prostě nemá s demokracií vůbec nic společného, neměl ani nic s demokracií společného, nesplňuje to vůbec parametry demokratické země od počátku, takže já na základě svých osobních zkušeností, jak mi tam vyprávěli Rusíně, to jsem měl tři plný sály, tam byly tři plný sály, bylo tam asi 5 nebo 6 ukrajinských televizí, dokonce z té besedy ze Svaljavy, tam byly přímý vstupy, že tam opravdu po dlouhé době přijel, oni to brali jako, že přijel poslanec ze země Evropské unie, ze západu, to mě teda trošku zařálo, jako oni nás berou jako super vyspělou zemi, opravdu ta Ukrajina, to jak tam to vypadalo na té západní Ukrajině, jak po druhý, takhle si představu, že byla rozbitá země, kdy po druhé světové válce, prostě ta úroveň je tam katastrofa, ale jako my se nemůžeme postarat o lidi z celého světa, to prostě my nemůžeme se tady malý český dovce postarat o celou Afriku a Ukrajinu, to způsobí kolaps a už to působí kolaps našeho sociálního systému, teď to vidíte, jaký jsou tady teďka důchody, jaký mají příspěvky na péči zdravotně pojištění spoluobčané, naše není a na Ukrajince je, jako ta vláda rozdává naše peníze, co tady budovali generace našich předků, to nemá nic společného s nějakou bezcitností, nemá to nic společného, to prostě hold, každá země má nějakou historii a my tady nemůžeme nastěhovat celou Arábii, Afriku a celou Ukrajinu a další rozvojové země. No, to tak prostě je, že to způsobí záhubu nás samých potom, že jo. Takže všechno musí být s určitou mírou a přiměřeně. Takže já k té Ukrajině, já jsem to tam slyšel od Rusínů, což mnozí z nich byli naši krajani bývalí, českoslovenští občani, jenom abych to zdůraznil. A ty její výpovědi byly teda velmi smutný, jak se chová ukrajinský režim. Jo. Takže já prostě tuhle tu ukrajinský politiky, myslím, tyhle ty ukrajinský představitele prostě rád nemám. Přiznám to na rovinu. Mně se to nelíbí takhle se chovat k lidem. Mně je ten Rusín mnohem blíž než jako někdo další, protože byli to československý občany, když už. Určitě rád budu podporovat volyňský Čechy. To je v podstatě naše, mimo teda Čechy žijící třeba na Slovensku podobně, kdo v podstatě taková menšina etnických Čechů, kteří jsou tam dlouhodobě perzekovaní. Proto se nepřidali k Majdanu mimochodem, že jo, protože právě s banderovcema měli všichni špatné zkušenosti po druhé světové válce, že právě se stali obětma tohleto náckovství prostě ukrajinského. To se tady dlouho zamlčovalo, že a zamlčuje se to dnes, že voliči Češi se nepostavili na stranu Majdanu, že v každé rodině měli dědečka, strýčka po druhé světové válce, který ho upálili zaživa nebo ho tam brutálně zavražili ty banderovci. A teď, jak víte, po Majdanu se tam prostě adoruje, se tam prostě bandera, staví se mu sochy a dělají z něj národní hrdinu. Prostě to jsou věci, který já prostě nemůžu akceptovat a jedna věc jsou Ukrajinci jako národ, určitě jsou tam dobrý lidi, špatný lidi, ale tahle ta reprezentace politická, kterou si volí, ale většina Ukrajinců, tak prostě to já s tím prostě nemůžu souhlasit a nemám to rád, tenhle ten styl prostě politiky, jo, a já jsem pro mír a nechci, aby se prostě bombardovali civilisti a tak dále. Tady mám velmi zajímavou otázku. Dobrý den, pánové. Velmi děkuji za pořad. Nikdy jsem se nestyděla za naši zemi jako teď, kdy Česká republika předala na Ukrajinu zbraně s dlouhou dráhou do letu bez jakékoliv specifikace k použití těchto zbraní. Ty pak byly použity na ruské cíle, výlučně na civilisty. Byli jsme zařazeni mezi teroristické režimy. Budete žádat vysvětlení od premiéra a ministru obrany a zahraničí? Měli by se vyjádřit a vysvětlit, proč zabíjejí civilisty? Neměla by se kvůli tomu uspořádat mimořádná schůze sněmovny? Děkuji za odpověď, píše Lenka Běláková. No, tak v každém případě my to vysvětlení žádat budeme a žádáme ho průběžně. Znovu říkám, že my jsme proti posílání zbraní na Ukrajinu a jsme tam jediný ve sněmovně, který jsme proti vysílání. A i to posílání našich zbraní na Ukrajinu nás prostě zatahuje do konfliktu. A to je prostě, já to vnímám jako velmi nebezpečnou věc. Takže další dotaz. Dobrý večer, pánové. Tříštitelů hlasů se holt nezbavíme a že jich opět nebude málo. Spolek vedený Konečnou bych spíše nazval skončilo, než stačilo. Tak tu máme partičku zoufalců na čele s uraženým generálem Blažkem a další. Zeptám se pana předsedy, jaký má odhad, o kolik křesel by eventuálně SPD mohlo v Evropském parlamentu posílit. Díky za pořad a i když proti profesoru Machovi i ostatním kandidátům nic nemám, kroužkuji doktora Ivana Davida. S pozdravem, Jirka Oborný, SPD Třebíč.
Dobrý den, Jirko, samozřejmě děkuju za podporu. Samozřejmě to, kdo koho kroužkuje na kandidáce SPD, to je samozřejmě každého volba. Pozitivní volba, chci zdůraznit. Pozitivní. To je tajná volba. No, nejenom z toho důvodu, ale i pozitivní, protože no, to, že ne, si... pozitivní, jo, ale že to je každýho věc, takhle to myslím. To určitě, určitě, já naopak jako to, že si lidé můžou vybrat z kandidátky SPD, vybírají z kandidátky SPD, to myslím, že je radostná zpráva, to v každém případě. Já za sebe říkám, že já jsem spokojen s tím pořadím kandidátky, které je. Prošlo to prostě, bylo to i v rámci SPD diskutováno, prošlo to naší konferencí a já musím říct, že takže já ten volební lístek hodím tak, jak je, bez nějakého kroužkování, ale v každém případě to, když zvláště lidé, kteří jsou v SPD, tak se orientují v tom našem životě, v našem hnutí, je nás přes 10 tisíc, tak si třeba zakroužkují toho kandidáta, tamtoho kandidáta, já si myslím, že je to v pořádku úplně a že samozřejmě vy jste určitě měli, mnozí jste měli... Ten odhad, to je důležité. No a odhad za mě, je to tak, naším cílem jsou určitě 3 mandáty, protože máme 2 teďka, takže chceme mít 3 a samozřejmě, když to bude ještě lepší, tak budeme jenom rádi, tak uvidím, bude hodně záležet na volební účasti. Samozřejmě europoslanců je 21, takže každý mandát přibývá poměrně pomalu v přepočtu na ty volební hlasy, takže doufám, že to budou 3 mandáty, když to budou 4, tak to bude výborný výsledek, bude to skvělý. Naším cílem jsou 3, aby jsme měli aspoň jeden víc, než jsme měli. A tak doufám, že to všechno dopadne a dopadne dobře. Já myslím, že klíčový je, aby naši voliči přišli k volbám, protože když přijde, kdyby přišlo k volbám všech více než 500 000 voličů, kteří pravidelně, a jsem rád, že můžu říct pravidelně a moc za to děkuji, opakovaně ve volbách volí SPD a moc vám za to děkuju a vážíme si toho, tak to pak by byly skvělý, protože má být 20% volební účast, bývá u voleb do Evropského parlamentu, bývala i 14, to bylo snad 18 minulé, takže když to bude kolem třeba 20%, takže to znamená, že spoustu voličů nepřijde skrz politické strany. Pozor, ale protože voliči, protože my jsme nejmladší hnutí stranou v parlamentu ze všech stran. My jsme nejmladší vůbec, my jsme vznikli až v roce 2015. Takže to hnutí ANO vzniklo 2011, už si prošli v obavě. Piráti ty ještě dřív. Teď byli na pražském magistrátu a tak dále. To znamená v podstatě ti voliči ostatní politických stran už byli častěji u voleb volit ty své strany, což je určitou výhodou, protože třeba ti voliči jsou víc třeba zvyklí jít těm volbám pravidelněji, takže tady bych chtěl samozřejmě poprosit naše voliče, kteří nás volili ve volbách do sněmovny, ale samozřejmě i další, tak abyste prosím přišli k volbám, protože kdyby přišlo těch víc než 500 000 k volbám, tak vzhledem k té předpokládání nízké volební účasti, no tak to můžeme mít těch mandátů i mnohem víc ještě. Že jo, v tom přepočtu. Samozřejmě tady velkým problémem je, nebo může být problémem, že právě ti voliči těch stran pětikoalice, protože jsou strany, které existují dlouho, tak právě oni jsou zvyklí na to už těm eurovolbám chodit. Stranická disciplína. No, tak spíš jsou zvyklí těm eurovolbám chodit. Oni mají disciplínu. No, dá se říct, že náš vlastně volič SPD byl u voleb do europarlamentu pouze jednou zatím. No, že vlastně jenom jednou za naší historii. Takže to svým způsobem pro nás, pro všechny novinka. Takže tady právě doufám, že naši voliči přijdou k těm volbám, přestože budou to pro nás teprve druhé volby. A samozřejmě tady bude to hodně o té volební účasti, proto právě má vždycky pro mě negativně překvapivý teda, nebo negativní zjištění je, že vždycky uspěje třeba KDU-ČSL, který má 2% preference, vždycky ve volbách to mají vlastně v preferenci pár procent, ale protože jejich voliči, jak je to dlouhodobá strana, která z desítky let jsou zvyklí vlastně chodit i ke eurovolbám, tak přijdou ke eurovolbám a vlastně strana, která jinak ty preference má velmi malé, tak vlastně vždycky uspěje, protože jejich voliči přijdou. Takže jaká by měla být naše odpověď, že my taky přijdeme. My taky přijdeme, voliči SPD, a bylo by to ideální. A samozřejmě chtěli bychom oslovit i voliče, kteří oslovujeme třeba právě tím, že jsme postavili pana doktora Petra Macha, ekonoma, tak bychom rádi oslovili i konzervativní
konzervativní voliče ODS, kteří samozřejmě jsou nespokojení teďka, to slyším ze všech stran, že jsou nespokojení s tou kandidátkou koalice Spolu, protože oni tam prosazují euro společně a prosazují tam tyhle ty věci z TOP 09 a z KDU ČSL. Takže samozřejmě teďka zvažují volbu a samozřejmě voliče Svobodný bychom navíc k těm našim voličům taky rádi oslovili a tak dále, těch stran, že tam je to propadlý hlas, jo, takže samozřejmě budeme rádi za každého voliče, kdo má vlastenecké a konzervativní názory. Já osobně, jestli mohu, tak já bych si přál, abyste měli 4 mandáty právě proto, že pan doktor Urban, který je velmi výborným zastupitelem magistrátu. To bez sporu. Tak je to člověk, který hovoří plynně 3 světovými jazyky, kterýma se hovoří v tom, je velmi znalý problematiky. To je pravda. Takže já bych byl velmi rád, kdybyste ty 4 mandáty dostali, ale znova taky, jak to říkáš, záleží na voličích. No, tak samozřejmě pan doktor inženýr Milan Urban, architekt, ten, myslím, že máme zpětnou vazbu i od našich voličů, že si všimli, hlavně Pražáci si všímají jeho práce na pražském magistrátu, je předsedou našeho zastupitelského klubu, my jsme tam v opozici na pražském magistrátu a neustále aktivně vystupuje, navrhuje, bojuje s našimi zastupiteli, my jsme tam 3, teda nebo jsou tam 3 naši zastupitelé za SPD, nás tam pár, ale bojujou a jeho práce je vidět, takže a on teda skutečně velice znalý věci, že jo, a opravdu to má hlavu a patu, umí jazyky a to, ale i další místa. Dlouhá léta taky žil ve Velké Británii, no, v minulosti, no. Takže budu ho tady mít příští týden. No. Poslední dotaz dnešního pořadu, protože mě to nestihli. Dobrý večer. Mám jen strach, aby jsme v době voleb už nebyli ve válce, protože tito zločinci a vrazi udělají vše, co dostanou rozkazem, a ten zní zřejmě jasně. Proto pospíchá i Evropská unie, dodávám já a NATO. Pane Tomio, někteří lidé jsou tak zblblí masírkou hnus médií, že jim to fakt nevysvětlíte. Můj hlas máte, děkuji za vše a přeji vám oběma pevné zdraví a výdrž, Blanka T. No, z Brna. Jasně. No tak děkuju moc a je to tak, no, je to takový... My jsme ale nezodpověděli ještě to, co ty rakety toho dlouhého doletu, že oni střílejí na osobní civilní cíle, stěžovala si Ruská federace a bylo tam těch cílů civilních obětí strašně moc. To by se mělo, si myslím, to bylo. My jsme na to odpověděli, já jsem odpověděl na to tak, že samozřejmě se na to budeme ptát ve sněmovně a odpověděl jsem na to tak, že samozřejmě i to posílání zbraní, jo, nejenom vojáků, to už je úplně samozřejmě z mého pohledu za hranou, to už je přímý zapojení do války, ale i to posílání našich zbraní tam nás zatahuje do války, no. Jo, takže to je samozřejmě špatně a eskaluje se to a já si myslím, že jsou tam i obchodní zájmy prostě a tak dále. A to je a teďka prostě... jestli nebudeme ve válce od paní Blanky té dne. No tak doufám, že ne a to prostě to je pak nevratný a to je strašný problém. Ono totiž tady si neuvědomují všichni ti, kteří to podporují, tohleto šílenství, že každá globální válka v současné době jasně skončí válkou jadernou. První stát, který začne prohrávat v konvenční boji, šáhne po těch jaderných zbraních. A teď si představte, Američané jich mají 5600 jaderných hlavic, Rusové asi 3500. To jsou tam další země. Indie, Čína, mají nějaký zapůjčené, má jedné zbraně, Izrael. Všechny zbraně, jaderné zbraně by dokázaly, které jsou v současné době na Zemi, tak by tu země kouli dokázaly zničit 7x. A to si nikdo neuvědomuje. Když by to tam bouchlo, no tak je s námi ze všemi amen. Je to tak a musíme udělat znovu, když se vrátíme úplně na závěr, na počátek našeho pořadu. Prostě já myslím, že tím hlavním motem
s kterým kandiduje SPD teďka do Evropského parlamentu. Jasně, všechny ty naše témata, migrace, Green Deal, to jsou všechno jasný, jsou to hrozně důležitý témata. Green Deal rovná se zdražování energií, dopravy, že bydlení, to všechno, všechno chceme proti tomu tam a budeme proti tomu i nadále bojovat. Ale nevím, jestli se mu budete souhlasit, ale to naše heslo, heslo SPD, mír, ne válku, já jako tak aktuální to snad ještě nebylo. Jo, to prostě pak už ani už nebude, už nemá smysl řešit nic jiného, když bude válka, v podstatě to už ani migrace, ani Green Deal, už vlastně v podstatě to téma padá, protože pak už je to prostě, už je to o holým přežití a o bytí a nebytí, že jo, takže a je teda opravdu katastrofa, že vůbec já se za sebe říkám, mě 51, já jsem nevěděl, že se znova dožiju této situace. Jo, já jsem zažil samozřejmě železnou oponu, zažil jsem svobodný svět a teďka znova se prostě po odžití 51 let se znova vracím do diskuze, že hrozí válka a že nemůžu žít v míru a že prostě do takových věcí, no to je strašný, pojďme udělat všechno pro to, aby tak nebylo a prosím vás o podporu. Důležitý znova říkám, bude prostě netříštit ty hlasy, protože tady už je jasný na základě průzkumu, že prostě kdo má přes 5%, kdo ne, je to jasný, přes 5% má jenom dvě opoziční strany, zdaleka se tomu nikdo, myslím z těch opozičních stran, zdaleka nikdo další se tomu neblíží z těch stran, které nejsou v parlamentu, takže teď je důležité tříštit, musíme prostě ukončit Fialovu vládní pětikoalice. Znova říkám, cílem je, Česká republika má 21 europoslanců. V okamžiku, že Fialová vládní koalice získá 10 a méně, znamená to jasný průzkum, znamená to jasný výsledek, že Fialova koalice už nemá většinou podporu a může to skutečně, než kdyby ten rozdíl měl být větší, tak to může skutečně způsobit rozpad vlády a velmi rychlý, jo, protože každý už začne na svý triko i z té vládní pětikoalice a pak to můžeme všechno urychlit vlastně pozitivním směrem. Tak, vážení přátelé, skončilo dnešní povídání o důležitých záležitostech s Tomiem Okamurou a zítra si dáme na místo pondělka, kdy pan doktor Harabin nemohl jiný den než pondělí, tak si zítra dáme na dopisy posluchačů a budeme mluvit také o tomto tématu, ale šířeji a podrobněji, kde budu zvědavý na vaše reakce. Od nás je to všechno. No a právě proto, že jsi mluvil o tom, že jsi se dožil za 51 let, já za 75, tak proto si pustíme na závěr písničku, jak to vypadalo, když byl Karel Gott ještě kluk. Tak to je hezký a vážení posluchači, já vám přeju, ať se daří a těším se s vámi zase příště naslyšenou na Svobodném rádiu. Dobrou noc. Dobrou noc.